přátelé, s radostí jsem přivítal možnost natočit video, rozhovor se známým českým astrologem Richardem Stříbrným, jinak také místopředsedou České astrologické společnosti. A to je fakt nejlepší, prostě od srdce mluvit. Pardon, já jsem teď zapínal kameru, což je... Jasně, říkal, že to bylo mazácké, rovno mluvit od srdce na první nástřel, protože když člověk už tak sedí, tak rozvažuje, mluví od srdce a rychle, tak to je přesně. Jasný. Jo. No, já jsem chtěl, Richarde, říct, že mě moc potěšilo, no. Já jsem nečekal, že budeme mít, já to řeknu úplně upřímně, takovou míru, jakoby podobné souzvuku. No. Jo, což je mi ale vždy zase potvrzením, že kdo po té cestě kráčí v rámci možností, poctivě, se všema chybama, o nich víme, klopítnutíma, ale že vlastně dochází k relativně podobným výsledkům. Určitě. To mě na tom fascinuje. Je to tak, ale je to i dáno tím, že my dva máme podobné horoskopy, podobný osud a podobné lanění od začátku. Ano. Je to nahráváno nebo není? Je to nahráváno. Jo. A mě to nevadí, můžete i obdělat cokoliv. Dobře. Já jsem v jednotě. Tak jo, v jednotě. Takže oba dva jsme udělali výsadek, takže nám biologický skafander vyrobil otec vodnář, svérázný. Uh-huh. Jo. Můj otec svérázný vodnář, uh-huh. Váš otec svérázný vodnář. Ano. Jo. A tohle, potom to výchova, to dětství, jo, a tvrdší časy, kdy já jsem pracoval někde ve Vítkovických železárnách, aby si vydělal na pár bonů, abych si mohl koupit nějaké kalhoty v chudém prostředí, rodiče se mi moc nevěnovali, takže jsem vyrůstal tak nějaké izolaci. Mm-hmm. Jo. A pro mě bylo terno, že jsem opravdu začal zanést stalinské kolonie v Ostravě, kde jsem pak vyrůstal, se dostal tady do Prahy a přišel jsem studovat tady VŠHT, stejnou školu jako Kalousek nebo Drahoš. Mm-hmm. A tam ve večerních hodinách to přišlo, ale to určitě nebyla náhoda. Tam byla pobočka přímo na té katedře paliv, technologie vody a katedra životního prostředí, kde jsem pracoval jako pomocná vědecká síla ve večerních hodinách, tak se tam scházela ta psychoenergetická laboratoř a dělali experimenty s telepatií a s telekinézy. Jo? A pak už to začalo. Ten Kahuda byl materialista, ale měl podporu Štrougala, jako bývalý ministr školství. A jeho teorie mentionu a mentonu byla docela propracovaná, on si naivně myslel, že za ní dostane Nobelovu cenu, tak nás jako ty, nebudu říkat, senzitivní... On se domníval, že to je obsah vákua? Ne, on se domníval, že to je obsah myšlení, že my když sedíme, uvolníme se a začneme myslet, ano. Tak z toho mozku vychází proudy energie, ano. Mentální energie, ano. Která je tvořena mentiony a mentony. Mm-hmm. To byla teorie mentionů, kterou on vymyslel. Oni teď si zase vymysleli graviony a vymysleli si Higgsův bozon. Oni neustále se snaží nějak technicky pojmenovat jakési pomyslné drobečky, které by byly těmi nositeli. Ano. Takže oni pořád jako odmítají připustit jednotu a propojenost samou o sobě. A hlavně působení ducha. Jo. Což jest. A on tam prostě tenkrát byla hvězda těch experimentů sovětská občanka Kulagina, která hýbala těma srkama a tak dál. Takže on chtěl, ten Kahuda, abychom my dělali takovou Kulaginu. A mi se maximálně podařilo zastavit větrníček v tom Kruxově radiometru, v tom váku v nějakém podskleněným poklopem. Proto mě angažoval tam jako jednoho z těch lidí, které zaangažoval v té psychoenergetické laboratoři. Ale nikdy jsem se nenaučil hýbat někde, teď třeba, že bych pohnul hrnkem nebo něčím. Tomu jsem nikdy nedospěl, ale fotili jsme třeba z temné komoře, jak působí ty mentiony s tím koloidním stříbrem ve filmu a měli jsme to v kazetě a slepý pokusy někde v rohu, mm-hmm. Ale opravdu se zjistilo, že když sedíme v temné komoře, intenzivně myslíme, tak zejména tady v spánkové oblasti to interagovalo s tím filmem a mm-hmm. Nějaká energie proudila prostě z té hlavy. Mm-hmm. Ale on byl materialista, dneska bych mu to vysvětlil v tom stádiu poznání, že to je působení že ducha. Že duch není hmotný ani energetický, ale svým záměrem mm-hmm. Může to hmotoenergetické kontinuum modifikovat. Proto ti staří mágové měli určité rituály a postupy, jak skoncentrovat tu víru v to, že to dopadne tak, jak chtějí, jak si mm-hmm. Přejí. Udělali proto nějaké obřady, oběti, posty,
ale pak, když se soustředili, tak to byl fičák, tak opravdu hýbali s tou takzvanou naší realitou. Ale pojďme do vašeho příběhu, protože jasně, to, co já miluju, tak je jakoby vždycky, tak říkajíc, jak jsem na to přišel. Jasně, tak kolik mě to bolelo, kolik jsem pochyboval, kolik jsem skřípal zubama. Jo, to je to, co mi zvěrohodňuje poznání. Já jsem prostě začal jako klasický materialistický kluk, jednoduchý, u nás nikdo nic moc nevěřil. Ano. Jo, v té začouzené Ostravě, kdy jsem vyrůstal, tak jsem tu doputoval a pak jsem viděl tyhle experimenty, ale pořád jsem si myslel, že to je fyzikální podstata, jo, toho působení. Věřil jsem tomu Kahudovi. Ale po nějaké době, když už jsem byl v tom výzkumném ústavu, po škole jsem nastoupil do výzkumného ústavu energetického v Běchovicích, kde jsem 18 let pracoval jako vědec a výzkumník. A tam doputoval psycholog, který mě změnil život, Zdeněk Myslikovian, který zkoumal úrazy v energetice a různá neštěstí. A zkoumal to i astrologicky. Já jsem se k tomu nachomejtel, tenkrát jako asistent odborný, jak dělal ty výzkumy. No a tak jsem se ho zeptal, jak můžou někde planety na nebi ovlivňovat dění na Zemi, na to, způsobit nějaký úraz, nějaké neštěstí. On říká, no já ti nevím, ale nachytal jsem Urana a Marse příčinu a vždycky, když jsem viděl, že Uran a Mars působí na ty lidi, kteří měli úraz, v určitém úlově vzdálenosti, takzvaných kvadraturách, opozicích nebo silných konjunkcích, tak je tu zvýšené riziko, že přijde úraz, výboj nějakého elektrického napětí, který ho sežehne, nebo od někud spadne, poláme se a podobně, že to je doména Marsa a Urana. Já nevím, neznám mechanismus, ale vidím, že to působí. To tak je. Že to tak je. Hmm. A to mě nalomilo, protože to bylo opravdu seriózní to, co dělal na více příkladech a ta korespondence byla velká. No a řekl mi, já jsem se ptal, jak je možné se tu astrologii naučit, on říkal, že mi základy řekne a vytvořili jsme pak takový malý kroužek zájemců astrologii a léta jsme se scházeli u něj, pak on se oženil, jak už to tak bývá, citlivý rak, žena mi stažen z oběhu, jako spodný vodnář. Žena mi stažen z oběhu. Výborná formulace. No. Žena mi stažen z oběhu, citlivý rak, vstažen do víru výroby biologických skafandrů, jo, do rodiny a starosti o ní. No ale po nějaké době samozřejmě ta žena ho měla plné zuby, protože on na astrologii nepověsil na hřebík, byť ho k tomu nutila. Tak se zase astrologii vrátil. Mezitím já jsem převzal štafetu a v bytě mé babičky na Žižkově jsem ten kroužek pak vedl já, jo, těch zájemců, až do revoluce. A po sametové revoluci jsme s kolegou Pavlem Turnovským každý dali 500 a někdy v březnu, tenkrát v tom ústředním domě železničářů na náměstí Míru, jsme zaplatili sál někdy březen 90, jo, a založili jsme astrologickou společnost České republiky. Jo. A od té doby jsem byl nejdřív členem výboru, pak jejím tajemníkem, místopředsedou a tak dále. A teď už máme astrologickou společnost, kde astrologii šíříme, učíme, vzděláváme, vystupujeme vůči veřejnosti. Byl někdo z vás někdy nositelem takzvaného bludného balvana? Jste v opozici vůči vědcům typu Sisyfos? Respektive jsou oni vůči vám k opozici? Jsou v opozici, ale já už jsem tu párkrát měl nějaké lidi z jejich kroužku, ale vždycky jsem přesvědčil, že astrologie funguje. Já jsem jim na ferovku řekl, já nejsem schopen říct si, co přesně s vámi bude, ani oni po mně chtěli vědecky testovatelnou hypotézu. Opakovatelnou. Přesně tak, opakovatelnou. Rozumějte, že přístroje, ano, jejich ukáží výchylku, když Mars je v určitém úhlu, tak někde přístroj ukáže výchylku a je to pořád stejné reprodukovatelné. Ano. Já jsem jim na ferovku řekl, že to nemáme, a že nevíme, jakým mechanismem to působí. A to se jim samozřejmě nelíbilo, ale ten praktický výsledek je přesvědčil o tom, že to není úplně nějaké šarlatanství a blud, ale... Takže po vás takzvaně nejdou. Nejdou po mně. My nikdy balva nedali kolegovi Tomdovi Baudišovi staršímu, ano, protože toho přichytli, když jednoho v slabé chvíli řekl něco, co přesně předpokládá, že bude, tak se na tom hned chytli, že to nenastalo a dali mu balván. Jo. Ale prostě já dneska na ferovku říkám lidem i těm vědcům, že astrologie není nástroj k přesnému poznání budoucích dějů,
že to je nástroj k tomu, abychom rozpoznali rozložení karet v naší životní partii, to jsou pozice planet v horoskopu, ale co s tím ten duch splení s tělem sehraje jako partii, to samozřejmě nemůžu předjímat. A proto se takzvaně nemá úplně chodit za těma věštkyněma, kartářema, ano. Protože oni vlastně jako fakt říkají v tu chvíli nabízející se potencialitu. Ano, já říkají, jak to dopadne. Kterou ale kanonizujou, kterou ano. Jako zabetonujou, protože on tomu uvěří, ten člověk. Přesně tak, ale já neříkám, že ty kartářky jsou i v těch budoucích predikcích vždy mimo mísu. Ano. To já se těch žen, které k ním chodí, ano. K těm kartářkám pravidelně ptám a na tu též kartářku mi řekne jedna, úžasně se trefila, skvělá ženská, a druhá řekne, naprosto v ničem, je to mimo mísu. Takže tady v astrologii rozdíl je proti tomu ten, že já nic nepředpovídám, řeknu jim, máte rozložení těchto karet, takovouhle inteligenci, takovouhle odvahu, takovouhle sílu, takový tah na branku, takové talenty pro to či ono, ale vy to musíte realizovat. Ty planety to z vás žádné úspěchu nedocílí. Bez práce nejsou pokoláče. Chceš-li spatřit viníka, podívej se do zrcadla, tam ho spatříš. Ano. Chceš-li spatřit léčitele, podívej se do zrcadla. Jo. Chceš-li konečně najít člověka, který ti opravdu porozumí a ví o sobě všechno, podívej se do zrcadla. Jo. Opravdu, to říkal Petr Velechovský teďko na Gošárně, opravdu si myslíš, že existuje na světě člověk, který o tobě ví více než ty sám, který ti rozumí lépe než ty sám? No, ale potřebujeme druhé jako zrcadlo, potřebujeme ano. Je jako rezonéry. Jasně, ale tady prostě výhoda příspěvek astrologie, kterou dělám a co lidem nabízím je, že dobré poznat sám sebe, své hranice, své limity a rozložení těch karet v té životní partii. Je dobré vědět, co mám v rukách. Za trumfy nebo nějaké černé petry, jo, kde mám žolíka, kde mám opravdu slabého. A hrát ty dobré karty. A nestrácet energii těma, které nebyly teď úplně rozdány. Tak, jo, nebo s tím počítat, což že někdy ten poslivec vypadne, ano. Jo, a že mi může sebrat to, na čem lpívám. Tohle po ještě jednou, že kostlivec vypadne? Ano, že je možné, že to je příspěvek astrologie, ano. Odhadnout, že může v průběhu toho života vypadnout kostlivec ze skříní, karmických skříní, a že se to může týkat toho či onoho. A dokonce v té prognostické části můžu odhadnout, zdůrazňuji, nevypočítat přesně, ale odhadnout, kdy ten kostlivec opravdu vypadne, přijde nějaký problém, prostě nějaký rozvod, vyhození z práce, zvýšená pravděpodobnost nemoci nebo něco takového, to je možné. Ten kostlivec může vypadnout. Rozumím. Ale říkám mu vždycky, milí kliente, všelékem proti nějakým konstelacím, horoskopům a astrologům je jednoduchá věc. Být dobrým člověkem. Wow. Tím otupíš ostří všemu. Jo. Když budeš dobrým člověkem, nebudeš lhát, krást, podvádět, nebudeš nikdy činit bližnímu svému, co nechceš sám zažívat v budoucnu, tím to výrazně otupíš. Ale samozřejmě mu nedám žádnou... Změkčí, ale nedám mu žádný certifikát, že se mu nikdy nic zlého nestane. Protože dokonce bych... Já dokonce mám legraci někdy. Říkám, že bychom si neměli přát dobrý den... Natož přeju ti vše nejlepší, protože ti nesmírně, jako mu saháme do karmy. No. My mu chceme odebrat lekci, zlomenou nohu, rozvod. Co by si chudák počal, teď kvůli tomu přišel? Je to tak. Co já mu mám co přát dobrý den? Přeju ti takový den, jaký máš mít, abys ho dobře užil. Je to tak. No a tady sedí lidé, kteří ty černí mágové v úvozovkách tady šíří bonmot. Každý dobrý skutek musí být po zásluze potrestán. Já jim říkám, buďte v klidu, to šíří černí mágové. Skutečnost je jiná, že sice být dobrým se vyplácí, ale krátkodobě si to samozřejmě víc užijí ti, kteří lžou, kradou, podvádí, ale je to kvůli chváře. Užij si teď a zaplať potom. A oni se ptají, no ale co teda tu je dobré na té planetě? Co bych měl dělat? Tak se opravdu ptají někteří. Jo, někteří se opravdu ptají. Wow. A já na to jsem připraven a říkám jim, jediná věc, která je jakž takž objektivní, ke které jsem dospěl po těch desítkách let pozorování lidských osudů a přemýšlení o tom, co je dobré a co je zlé, tak jim říkám, dobré je to, co nás přibližuje na cestě k Bohu, na cestě k domů. A zlé je, co nás oddaluje. Čili z tohoto úhlu pohledu je zlé, když člověk je příliš hezký, chytrý, bohatý, vyhraje v loterii, partneři mu vrkají do úška, děti dělají, co by měli a nedělají, co by neměli. To je peklo. Ale to všichni chcete, vy troubové zvaní lidi. Naopak,
dobré to, když máte život plný zkoušek, překážek, děti vás zlobí, rodiče se chovají nespravedlivě, šéf po vás jede. Ale to je podle karmy, dovolím si do toho vstoupit. Ale teď já to samozřejmě, Kláro, ale nemyslím nějak extrémně. A přesně tak, a dobré je, když to se ctí budete zvládat, nebude to dobrat osobně a, vstupuj do toho, a budete, to je dobrý, vstupuj budete poctivě makat. Milý ženský prvku. Jo. My ožijeme, podívej si, jak ožil, sotva si do toho vstoupil. Jo, tak samozřejmě, to jsou školbecké řeči, ale když to je živé, prostě když to je živé, tak to má jiné grády. Zvítězí pravda a láska nad lží a nenávistí. A proč se tomu někteří smějí? Jsou to ti štěrní mágové, kteří se tomuto smějí? No, protože neví, co je pravda, co je láska, co je štěstí a takové věci. Proto já mám přednášky o 5 typech lásky v starém Řecku, aby ti troubové zvaní lidi si uvědomili, že ti staří Řekové věděli, co činí, když to dělili do 5 typů. A sice? Eros, mania, filia, agape a storge. Eros a mania, to je to, co lidi nevíc stáhne. Prostě to je olizování, obacávání, odsucávání si těch neobnušených biologických skafandrů a dělá to člověku dobře, ale to je návykové, má to přílišné grády. Jo. A člověk to chce pořád, ale když stárne, tak by měl přejít do filie. A filia ta je založena na vlažnějším sexu, na souznění duší, vzájemné podpoře v dobrých dobách dobrých i zlých. Ježiš, to je dojemný. Jo? No a tak by to mělo být. Těhle, jak většinou tu lidi sedí středního věku, říkám, no většinou to je pro chlapy problematické. To není ztráta potence, to je filia. To je filia, jo. A já mi říkám, a tu sedí chlapi, a když jsou nedupaní, co filia, jo, prostě já chci věčně být forever young, jo, a pořád chci a spou do sebe Viagry a nevím, co všechno možný. Já jim říkám, ale milý pane, Saturn na vás dřív či později pohlédne a z toho skafandru odejdete, a čím víc vztahů rozvrtáte, prostě tím bude horší platba. Je to zase jako u toho lichváře. Užij si teď, zaplať potom, jo. Čili to je filia. Moudrý nepřevyužívá. No, ano. Filia je, kdy už se abdikujeme na nějakou vášnivou sexualitu, víme, že to je nástroj vyšších sil, aby nás stáhli do víru plození, aby to bylo do skafandru pro další duše, které chtějí udělat výsadek na tuhle planetu. Napadlo mě, že vlastně obtížný tohle opustit je v okamžiku, kdy jsme se zosobnili s tímhle výkonem života. Jo. Že si myslíme, že jsme to my. Jo. Že opuštěním tohoto ztrácíme svou vlastní osobnost. Jo, takže to je filia, ale pak už pro ty nejvyspělejší je agape, kdy už se díváme těm bytostem všem do očí a všude vidíme Boha, děláme všechny stejně. No. Určitě. No, já už pak, já vás mám rád, musím to říct. Já to cítím, že ti klienti to země cítí taky, přijdou, že jsem na jejich straně, že jim mám rád, ale to neznamená, že jim budu mazat bedokloposy. Přísnost musí být na ty pachovky. To byste jim neměl rád. Kdybyste jim mazal med kolem. No, taky pravda, no. No. Takže to je agape, jo? Ano. Už prostě všude člověk vidí Boha a miluje všechny bez rozdílu věku a pohlaví a barvy pleti a náboženského vyznání. Prostě má rád všechny. Já jsem se skočil filia rovnou do agape. No. Nedělám si legraci. Ne, no, tak já bych taky řekl, že ještě ten obsah hormonů tam tolik nepoklesl, ano, aby to bylo pokus, tak snadné. Ano, můj pokus o vtip, ano. No a pak už to je láska, pak už jdeme do finále, to je láska seniorů, jo, storge, kdy už to máme za pár, a skafandry jsou už před rozpadem, jo, tak si ti staří. A jaký tam je původ slova, tohle neznám, tohle slovo. To jsou starosti ze řečtiny. Ano, Fili- ale nenapadá mě žádná... Storge, jo. Kromě slovo stornovat, ale to asi, že už se to posléze stornuje. Nevím, já řecky v téhle inkarnaci neumím, storge je to, prostě to je, když to máme za pár, tak ti staří lidé, je to dojemné, se drží za ruce, dívají se do očí, tam vidí pořád tu mladou bytost, kterou měli rádi, že ten duch nestárne, ale to tělo už je opravdu vrázčité, šedivé, prostě před rozpadem, tak si dávají najevo lásku, úctu a stojí při sobě dokonce. Jo, to už je finále, to je storge. Takže tohle je dobré vědět a to ti lidé, když říkají pravda, láska, tak já bych se zeptal, jaká pravda, jaká láska, co to je vítězství. Jo? To se nám všechno zpochybnilo, aby to neznělo nějak filištínsky, tak řeknu, pravda jenom jedna absolutní, že Bůh je vše a my jsme kapky zdánlivě oddělené od oceánu. Jak by mohla být jenom jedna cesta k Bohu a druhá cesta ne, když Bůh je všechno? Tak. Jak by to, je to nonsens?
je to přesně, to se dá Tesa do žuly, Igore, okamžitě bych to podepsal. Čili to je pravda je, že Bůh je, my jsme jeho děti a že se můžeme k němu zase vrátit do jeho náruče. Jsme odděleni jenom zdánlivě. Zdánlivě jsme odděleni. Čili moudrý pro mě v tuto chvíli cílem je docílit stavu, kdy člověk nemá strachy, obavy a úzkosti, má pevnou víru a 100% přesvědčení, že smrt není strašného, že se bude chovat důstojně, tak ani v tom těle nebude tak trpět, že to nebude tak špatné, ale nemá zároveň vášnivé touhy. Já většinou svým klientům, kteří jsou ještě takový divočejší, řeknu, madam nebo pane, vemte si dva bílé papíry. Na jeden si napíšte to, z čeho máte největší úzkosti, obavy, strachy, deprese, když na to pomyslíte, že by to nastalo. No a na druhý papír si napište to, po čem nejvíc toužíte, co byste vášnivě chtěli, na co se třesete, že byste to chtěli zažít. Řeknu, a to jsou zdi vašeho chlívku. Proto nemůžete být svobodný operující duch, na téhle planetě jste otroci a chcípáci. Jestli s tím chcete něco udělat, tak to udělejte a začnete tím, že se naučíte vyčistit si chrám, odpustit si sám sobě, mít čisté svědomí, začněte u sebe. Podívejte se do zrcadla. Mě to úplně bolí, když to jako Richarde říkáte, protože to jsou ty největší věci, které navíc ještě umíme, pardon, já je už umím jakoby někdy poradit druhému, ale když dojde nějakou osobní bolest, tam se dotýkáme ty úplně největší podstaty, je to ty tak. Osobní hluboký bolesti. Těch zraněních, jako ano. Z rodiny. Jo. Je to tak, ty zranění tam jsou v těch našich duších a je to nesmírně těžké pro ženy si představit, že by jejich dítěti se mohlo něco stát. To je prostě úplně ochrné hrůzou, že by to nastalo. Nebo pro nás, když jsme mladí muži, že by na naši milenku, nedej bože, sáhl nějaký jiný samec z ruku a dělal s ní to tež, co my s ní. To je hrůza, takový chlapy zešil a čteme o něm v Černé kronice. Ano. Jo, potom. Jo. Takže to jsou otroci, takový lidé, rozumíte? A ten stav, docela toho stavu svobodného operujícího ducha na téhle planetě, nezotročeného, je to těžké, ale je to možné. První v tom kroku je, podle mého názoru, naučit se mít rád sám sebe, odpustit si, nemít v těch očích pořád pocit viny, že jsme prostě nějací špatní. No. Začít sebe přijetím. Nemůžu přijímat druhé, dokud jsem nepřijal sebe. Dokud nebudu mít rád sám sebe. Ačkoliv se to téměř může jevit zprvu jako sobectví, protože někomu řekneme stop, někomu řekneme ne, někde uděláme zeď, někde vojcováme a oni, co se s ním děje. Jo. Takže to je prostě začátek, to jim radím. Potom v druhém sledu jim radím, když provedou tohle radikální sebeodpuštění, radikální odpuštění těm, co jim dali sodu a brát je ne jako nepřátelé, ale jako cenné oponenty nebo sparring partnery na tomhle trenážeru pro naše duše zvaném Země. No a v třetím sledu už to je, když ani to nevede k harmonii a síle, je už regresní terapie, návratová terapie, kdy si definuju ty úzkosti, obavy, to nejhorší, co mě dostalo emočně, protože ty prudké emoce se těžko smazatelně vrývají do těch našich duší. A to, čím my tři sedící v téhle místnosti se lišíme, není ani tak, že Klára je v míň obnošeném, žensky polarizovaném, líp vypadajícím skafandru a my dva v trochu obnošenějších, mužských. To je celá ponorka. Tady skafandr nestačí k popisu. Jo. Čili to je samozřejmě ten hlavní rozdíl, ale pak ten zásadní rozdíl je ten, co ta naše duše zažila emočně silného. A to se tam vrylo do těch našich duší a to modifikuje potom naše chování. My když jdeme, tak ty smyslové senzory na tom skafandru nám dodají nějaké informace o tom, co údajně je tu v realitě okolo nás. A když vyskočí něco, co restimuluje, oživí ty bolestné zážitky, tak předtím prcháme, máme strach, máme deprese, smutky v duši a jsme otroci toho. A ten správný postup by byl? Správný postup by byl napsat si ten bílý papír, když jsem četl tohle v knížce, viděl ve filmu, napadlo mě to a mám smutek v duši, obavy, úzkosti, zapsat si to tam. A potom při té regresní terapii ten terapeut by ho zavedl do situací, kdy to vzniklo. Ten duch spojený s tělem to zrychleně prožije, vykřičí a vypláče a je to navěky pryč. Ne, že by potom, až tím projde, ten gradient těch emocí se
dostane ven. To Igore doslova, jako když člověk sní zkaženou stravu a je mu špatně, no tak jde a vyblije to ze sebe, tak je možné tyhle v úzovkách zkažené moci ze sebe vyblít za pomocí těch návratových terapií. Kdy se... Protože některé ty systémy, ať už je to mozek, nebo prostě nějaký ten systém té osobnosti, nerozeznává mezi prožitkem a jeho imitací. On to prožije stejně. No, to je taky samozřejmě mechanicky vzato, ale ten, já jsem to sám absolvoval, tak vím, že ten, když tu člověk sedí v tomhle těle v 21. století, ano, tak část duše je v té minulosti třeba z 15. 16. století, když má třeba chronickou bolest kolene, tak když jdeme k tomu koření, kdy to vzniklo, taková bludná bolest, která nemá objektivní příčinu, no tak se třeba někdy dostaneme až do 16. století a část mého já ví, jak se jmenuju teď, že je 21. století a část je někde na bitevním poli, kde se někdo blíží a sekne mě pruce do toho kolene a strašná bolest, padám z koně a příšerná bolest, to vědomí se sevře a vnímá člověk jenom tu bolest a bojuje o život a tam vzniká ten takzvaný engram. Jo? A když ten duch se tam znovu dostane na to bitevní pole a ten auditor ho nechá projít sem a tam, tam a sem, tak prostě to vykřičí, vypláče a to koleno přestane bolet. Ty bludné bolesti mizí, a člověk si protáhne koleno a jde dál. Jo. A podobně tak, je to s tou duší, podobně je to s těma duševníma věcma. S duševníma i tělesnýma. Protože ono to není tak oddělený, jak psychosomatika. Ano. A z mých úst tady zazněla poprvé přednáška na celé planetě, myslím si, že se toho nikdo nezhostil, ano, kdy jsem promluvil o novátorském pohledu do horoskopu jako schématu engramu minulosti. Jo, že se v tom odráží to, co ten duch spojený s tělem zažíval. Já to přesně nevidím, to by byla fabulace, že někdo byl, já nevím, mudrcem v Indii, někdo v Číně a tak dále. To tam nevidím, ale vidím, nebo odhadnu, co se mu mohlo přihodit a z čeho teď může mít podvědomě největší bolesti a úzkosti při tom pohledu do toho horoskopu. Čili ten novátorský pohled a ideální by bylo, kdyby tu byli státem vyškolení terapeuti, a zároveň astrologové, astrolog by udělal diagnózu a řekl, zde můžou být problémy, postoupil by dál k tomu psychologovi, ten by ho zbavil těch úzkostí a fobií, no a na konci by vyšel usměvavý duch, odauditovaný, který by mohl tady žít v míru a nezatěžovat české zdravotnictví a společnost. To by byl ideál. Ani sám sebe. Kdybychom se v tom příběhu teda ještě vrátili do začátku těch 90. let, tak vy jste tam, Richarde, vlastně jakoby se rozhodl věnovat se astrologii naplno. Ano. Můžete to říct, jak se to říká, že najednou jste měl 20x víc peněz, objel svět. No jo, tak to je samozřejmě... To neznamená, že astrologie tolik vydělává, ale že tak málo vydělává vědec. Ne, vědec opravdu... můj šéf si mě zavolal za bolševika, protože už jsem se zabýval... Ještě před revolucí. Před revolucí, jo, tak od 82. 3. se astrologií zabývám. Jo. Čili už šéf se mi tenkrát zavolal a řekl, že mi nemůže přidat a že nemůžu dělat kandidaturu věd, protože moje filozofie se neslučuje s filozofií marxisticko-leninské společnosti. Já jsem mu říkal sporně, nevadí šéfe, já jsem spokojený s tím, co mám. Chudý není ten, který má málo, ale ten, který se pořád víc a já jsem spokojen. A to tak šokovalo, že mě bral za jako blbečka. Že si potvrdil, že se to neschoduje s marxisticko-leninskou filozofií. Takže mě nechal být a samozřejmě ani po revoluci mu tam pořád zůstal, jenom převlekl oblek. Jo, takže mi nikdo moc nepřidával, měl jsem slabý plat, ale astrologii jsem si už od 90. roku přivydělával na cestování. Aha. A protože nejsem odvážný divoch, tak jsem si říkal, že budu dělat snad do smrti vědce a výzkumníka, ale v 98. ten výzkumák se změnil na akciovku, tu vytunulovali, nebyla výplaty, tak mě vyhodili. A to jsem bral jako pokyn boží, prostě, že mám jít na volnou nohu. Jo, ale pak to šlo, protože ty vyšší síly měly se mnou záměr nějaký, tak se objevil můj kamarád továrník, který se stal mezi tím továrníkem, s kterým jsem hrával tenis. Rok před revolucí jsem dostal malou garzonku, tu ten továrník mi vybavil, že tam bude občas někoho ubytovávat a ještě mi platil nájemné, takže já jsem začal podnikat skladnými náklady. Byt jsem měl zdarma v Praze, ještě mi ho platili
A hned mě udělali hlavním astrologem časopisu Astro, začali mi dávat pytle žádostí z horoskopy. Ano. Takže rázem jsem najednou byl zkoušen před tím nedostatkem najednou nadbytka. Krásně řečeno, rázem jsem byl zkoušen nadbytka. Ano, čili to samozřejmě většina lidí by chtěla, ale musím sebekriticky říct, že to zkoušení nedostatkem jsem zvládl lépe, ano, než zkoušení nadbytka, protože jsem na chvíli zvlčel, ale pak jsem pochopil, že tudy cesta nevede. A pak jste se z té garzonky dostal, až jsem tady na... Tu jsem vyměnil za tohle. Tady bydl Václav Havel, respektive známý Václava Havla. Václav Havel tu za ním chodil, ano, na schůzky. Uh-huh. No a ten mladý muž, který tu bydlel, tu blbě zajížděl svým luxusním bavorákem, tak jsem mu dal ten byt na Jižním Městě, jo, a nějakou korunu, a pak to šlo do privatizace, tak jsem to prostě koupil, tenhle prostor, v kterém teď radím lidem. To, co popisujete, bylo by vysledovatelné ve vašem horoskopu? A doplním otázkou, byl tam právě onen díl svobodné vůle, jak naložíte s tím pokynem osudu, když zkrachovala akciovka? Ano, bylo to tam, mohl jsem samozřejmě se nechat zaměstnat. No. Mohl jsem se nechat zaměstnat, ale intuice mi řekla, ne, jdi do toho, zkus to, jo, prostě máš na to. Tak jsem do toho šel, samozřejmě už jsem předtím měl nějaké zkušenosti, já mám jedno z nejnižších IČO v republice, už někdy únor 90 jsem se nechal udělat živnosták na astrologické poradenství. Takže opravdu už jsem něco udělal do té doby, takže to nebyl skok do neznáma. Jo, takže postupně jsem si vybudoval nějakou klientelu, chodil do televizí, rádií, Šárka Kubelková mě začala zvát do Ačka, jo, pak jsem chodil do Prima jízdy, takového, do seznamky astrologické, kterou tam dělali, pak jsem dělal horoskopy těm celebritám, Míša Jilková mě začala zvát do Novy, abych dělal horoskopy do Kotle těm politikům různým a podobně. Jo, takže prostě jsem začal mít klientelu i takzvaně z vyšších kruhů. Co jste se při tom učil průběžně? Co jste si uvědomoval s větším a větším množstvím lidí, který jste potkával? Že když jsou individuálně třeba z boháči, politici, ano, když s nimi mluvím z očí do očí, tak to je duch s duchem a jsou většinou moudří, vnímaví, nejsou to žádní divoši, hádaví, vsteklí, jak je líčí prostě tady televize a podobně. Ale samozřejmě, když se dostanou pak pohromadě do toho parlamentu, tak tam je určité klima, které to mění, mají svoje pozice, svoje zájmy, tak se tam dohadují, hádají a hrají takové ty svoje šarády. Ale samotně nemůžu říct o žádném z těch politiků a lidí, že by to byli nějací hlupáci, nečestní, špatní lidé, ani jeden. To rád slyším, to je pozitivní. Ani jeden, opravdu ne, ale marná sláva, člověk se potom učí a zjistí, že to není mechanistické. A když jsem začal v těch 80. a začátkem 90. let, tak jsem si myslel, že ty planety působí fyzikální silou, kterou jenom neumíme detekovat. To je výborné. Ale pak poté, co jsem... Já jsem celkem jednoduchý chlap, který byl furt zdravý, při síle, nic moc jsem neřešil. Jo. A najednou jsem se ocitl v nějaké emoční krizi a začal jsem vnímat emoce. Šel jsem na ty týdny regresních terapií u Dragomireckého, jeden, druhý, třetí. A ten Andrej pořád do mě hustil, že duše není fyzikální podstaty, že to je něco jiného. Já mu pořád říkal, Andrej, to bude nějaká jenom jiná vibrace, to je nějaká energie ta duše. On říká, ne, kdyby to byla energie, tak tu vybuchne bomba a rozpráší ti nějaká atomovka tu duši a už nic z tebe nebude. To není energie. Jo. Tak já jsem málo pružný, jak jsem říkal na začátku, mám Saturn na třetím domě v tom střelci, tak já málo, neúplně rád měním názory, ale poté, co jsem sám experimentoval s tou duší, i ještě s dušema, které jsou v prostoru a nejsou inkarnované, že se s nimi dá mluvit, ten Andrej mi to ukázal, tak jsem přijal tu koncepci, že opravdu to působení není fyzikální, že je duchovní. A že duch může svým záměrem měnit tu situaci okolo nás. A především duch boží, jeho záměr prostě může modifikovat dění v celém vesmíru a část pravomocí dal našim učitelům, planetárním bohům. No, jak jsem říkal v úvodu, každý z nich má popisu práce nás něčemu učit. Takže jsem pochopil, že jsem se zmýlil. Přiznal jsem to, omluvil jsem se a viděl jsem, že to není mechanistické. A že opravdu... Cože není mechanistické? To působení těch konstelací, těch planet a že v podstatě ani nezáleží na tom, jestli je člověk miliardář
nebo průměrně situovaný, nebo chudý, že si odsud odneseme pouze to, co rozdáme druhým, a to ještě nevytunelované, ale podložené poctivou prací a neskonzumujeme to a necháme to dál. A ty zkoušky, které složíme, to je to, co se bude počítat. Bylo nebo je něco, co vás přivádělo nebo přivádí k lítosti? K lítosti. No, jo, to můžu říct naprosto přesně moment, kdy jsem prozřel a pochopil jsem, že mi Bůh dal do rukou nástroj, královský nástroj, jak proměnit astrologii v terapii, v tím, že ji propojím s etikoterapií. A jeden z mých nejsmutnějších okamžiků v celé astrologické kariéře byl někdy v zimě 2013, kdy jsem si myslel, jaký majsterštyk předvedu, a pozvali mě mý příznivci do Plzně, kde byla v době předvánoční přednáška, kterou mi tam propagovali o propojení astrologie a etikoterapie, jak se chovat, aby člověk byl v harmonii ducha a těla zdravý jako řípa. Přišel jsem tam natěšený, jo, co všechno lidu řeknu, a ejhle, přišel jenom jeden člověk, a to ještě těmi mými příznivci pozvaný. A po nějaké době, aby si Bůh ze mě udělal legraci, se přišoural ještě další, a když zjistil, že přednáška stojí 100 korun, tak už se mu nechtěl platit, ale ještě než odešel, tak utrousil jedovatou slinu a říkal: jo, milý pane, to před rokem, v roce 2012, někdy v listopadu, to tu přednášel pan Rašín, nebo... Karel Rašín? No, nějaký pan Rašín, nebo... No. Pan Chvátal, o roku 2012 a konce světa. To tu bylo, lidi, tu by nepropadl špedlík, to jsme museli volat záchranku, protože dvě dámy omdlely a museli jsme jim volat záchranku. Tu nebylo jediného místečka volného, jo. Ještě cynicky mi řekl na odchodu, no. Ono všem otrnulo, že neskončil svět, ale a oni se všichni odrechli, ale nevšimli si, že se opravdu věci změnily toho 21. prosince. Ale já jsem dávno říkal na svých přednáškách a na svém webu, že nic nenastane, že ty konstelace jsou naprosto všední, jako vždycky, že změna je trvalá, že změny jsou neustále. Nic ve hmatatelně viditelném světě nenastalo. Že se nic nestane výjimečného, ale protože to je příliš všední, tak by nikdo neposlouchal, a když tam připutoval, Chvátal, prostě tak lidi obdivovali. A jak si tohle, Richarde, vysvětlujete? Byl to pokyn, jako byla to zkouška vaší pokory, nebo pokyn, že ještě není čas, nebo... Ne, bylo to... Nikdo nepřišel. Nebudu ze sebe dělat superborce, samozřejmě byl jsem trošku smutný s tím, že tam nebylo víc lidí. Ale pak jsem to vzal pokorně, věděl jsem, že to je moje zkouška, tak jsem pro toho jednoho člověka, který tam seděl, jo, udělal standardní přednášku a řekl jsem si, kdybych měl jedinému člověku odevřít oči, tak prostě mu odevřu. Tak jsem normálně, jako by tam seděl dav, to odpřednášel tomu jedinému člověku. Tam. Krásný. Nenatáčel to někdo? Ne, nenatáčel. To opravdu... Ne, on tam nebyl jediný, tam byli ti manželé, co mě tam pozvali, zřídil, plus ten jeden. Ano. Takže tři lidi tam seděli v tom sále. Jo. Můžu osobní otázku? Jo. Vy žijete sám? Ne, mám svoji partnerku, kterou mi Bůh přidělil už v tom výzkumném ústavu. Ano. Jo, a s tou žiju už stejně tak, jak se zabývám astrologií, tak těch 35 let. I tedy tady v tomhle prostoru? Ne, v tomhle prostoru ne, na druhém břehu Vltavy mám byt, kde mám manželku a svoji fenku. To je krásný, Zorku, no. To je krásný. Tam mám, no. Takže tohle je... Jednak takové vaše útočiště a jednak jako pracoviště. Je to pracoviště, je to takové astrologické studio, já tu mám i v úterý odpoledne o 14 hodin, většinou den odevřených dveří, kde vítám duchovní poutníky. Tady se nic hříšného neděje, jo, tady je skoncentrováno duchovní vědění, takže tady opravdu je to moje takové útočiště. Čeho má čerpat naději člověk, který se cítí v tuhle chvíli úplně v pytli, nevidí světlo na obzoru a třeba tak říkajíc náhodou u vozovky klikl na tohle video a vydržel až do tohohle místa? Co byste řekl člověku,
ale jako doopravdy, který, nehovořme teď o nějaké jako nemoci, depresi, ale spíše o takovém tom stavu lidské beznaděje. Jakými slovy byste ho, prosím, povzbudil? Já bych ho povzbudil tím, citoval bych doktora Rusnáka, lidský život má smysl do té doby, dokud člověk může duchovně růst, nebo dokud může být užitečný druhým. A řekl bych mu jako zkušený astrolog, všeho do času. No. Když jsme duchové, tak čas přestává běžet. Ale dokud jsme v těle, což pravděpodobně případ toho, kdo má ty deprese, protože duch deprese nemá, takže ten, který je v těle a má deprese, ať už ho něco bolí, lékaři mu oznámili diagnózu, že už v tomhle těle nikam moc nedoskáče, nebo ho opustil někdo milovaný, nebo umřel někdo milovaný, tak mu řeknu, aby to přijal pokorně, tak jak to je, aby se těšil domů, že to utrpení má účistný rozměr a že duch netrpí. A že, zajímavý. A že až odejde prostě z toho těla, tak ho bude čekat skupina 20-30 duší, jeho předskokanů, kteří už jsou venku z toho těla, kteří se na něho budou těšit, přivítají ho, tam nějakou dobu zregeneruje, protože tam doba neběží, tak to říkám abstraktně dobu, a po nějaké době stane před tou radou starších, kdy si sám zrekapituluje svůj život, co zvládl a nezvládl, a po nějaké době půjde dál. A teď vás vezmu za slovo, Richarde. Čerpáte teď z knihy, nebo z osobního poznání, je nebo z věmu, nebo z vyprávění klientů, nebo ze syntézy? Ne, začal jsem citovat to, co jsem nejprve nastudoval, a pak jsem si to snažil se svými kamarády experimenty psychotropními dokázat. Jo, čili začal jsem citovat knihu Michaela Newtona Cesty duší, osudu duší, vztahy duše, učení duší. Ten chlapík 50 let hypnotizoval lidi a v stavu, kdy nemůžou lhát, se ptal, co s tou duší je mezi smrtí a další inkarnací. A ten, kdo si to prostuduje, nemůže říct to, co tu lidstvo tisíce let mele, že nevíme, co nás po smrti čeká. Ten krásně může říct, vím naprosto přesně, co mě čeká. Uh-huh. Takže on tam právě říká, že my děláme takové, teď to parafrázuju, aby to znělo veseleji, děláme kobercové nálety na tuhle planetu ve skupinách lidí, s kterými se pravidelně inkarnujeme, s kterými se dřív či později sejdem. No. A někteří z nich už jsou tam, někteří se tu ještě třepou v obnošených tělech, a mají to za pár, ale po nějaké době se stejně tam sejdem. A ty duše dělají pravidelně tady nálety, to, co rozvrtali, prostě dořešují, hlavně ve vztazích. No a po nějaké době se vrací a rekapitulují to. A já sám, když jsem to přečetl, je to opravdu silná káva, těžko na první pohled uvěřitelná, první přečtení uvěřitelná, ale protože znám spousty regresních terapeutů a sám bych se mohl říct si, sám jsem regresní terapeut, který to nenabízí, protože na to nemám čas, tak to umím dělat ale a velmi dobře. Takže mám kamarády, s kterými jsme ty Newtonovy premisy chtěli dokázat nebo vyvrátit. Jo. Takže ty první kroky jsme udělali, ale člověka to nepustí dál. Můžu konkretizovat, že on tam říkal, ten Newton, že každý z nás má svého průvodce, někdo mluví o andělích, já mám raději jméno, neochranný anděl nějaký, ale průvodce, který nás odvede, zejména ty duchovně vyspělejší, kteří ví, co je čeká, jo, odvede ke světlu domů, do té skupiny duší. Jo, čili s tím svým, já už jsem navázal kontakt, jmenuji ho, občas s ním mluvívám. Můžete říct jeho jméno? Můžu. Amadeus. On se mi představil, samozřejmě, ano. Je to souvisí, možná by mi udělal radost, protože Amadeus je... Byli bohem milovaný. Může být, jo, ale je to, byl taky vodnář Mozart. Nebo, jo. Nebo boha milující. A nebo nevím. Tak, prostě on, ano. To, já jsem nevěděl, díky Igore za to vysvětlení bohem milující, tak teď už vím, Amade, doj si. A, jo, takže... Jo, takže Amadeus... Já jsem se ho ptal na různé věci, ale jak ještě mám ty zbytky vychytralosti, tak jsem se ho zeptal přesně, co mám dělat v složitých dějích. Říkal, ne, hochu, to jsou tvoje zkoušky, to ti přesně neřeknu. Musíš projevit, jaký jsi. To je tvůj boj. Musíš ukázat. On vám teď něco říká. On vám teď říká, můžeš vidět mnohem víc.
Jo. On teďko cvrnká do těch vašich, pardon, můžu, jo? Můžu, jo, samozřejmě. On teďko cvrnká do těch hrad, do těch hradeb, do těch bariér. Jo. On říká, můžeš mnohem víc. A určitě, vy teď, já řeknu, co cítím. Jo. Vy teďko pravděpodobně našlapujete určitým jedním směrem, kterým byste částečně opustil, jakoby tu dosavadní, pořád, no. Ano, ale trošku byste se, a on říká, ano, tam je to pro tebe, neboj se, a je tam víc lásky, víc citu, víc abstraktnosti zapotřebí. A on teď velmi jakoby ponouká v tom dobrém, posiluje, jo, to zvláštní. Jo. Velmi tam, ne, tak. Jo, já cítím, prostě jako mám rád, že jsem pod určitou ochranou, že jsem nástroj těch sil, ano. I vyšších, já jsem tlumočník jejich řeči, ano. Tady lidu, to není, že bych já byl ten geniální astrolog jako Stuart Dumple v Pane Vystrdova. Oni chtějí komunikovat, oni hledají kanály, oni hledají média, oni by přes posledního bezdomovce. Přesně tak je, takže já jsem ten, který je tlumočí poselství jejich, tady tomu hledajícímu, kdo tu přichází a ptá se, proč zrovna já mám tenhle problém s partnerem a zdravotní a dítě dělá, co by nemělo a nedělá, co by mělo. Tak já jsem ten, který tlumočí jejich řeč. A já cítím, že jsem vybrán do té role v důstojném prostředí, v nádherném městě jménem Praha, jo, takovým opravdu Jeruzalém. Já se tu cítím, protože první moje cesty vedly do Tibetu a když jsem viděl Potalu a to podradí, tak jsem si uvědomil, že tady je hrad a ta malá strana. Potala má něco společného s Pražským hradem. Přesně tak, Potala a ta malá strana. Já jsem strana, si to uvědomil až teď, že kdykoliv ji vidím, tak mám... To je zvláštní. Jo, je to tak. Já jsem pochopil, že se nemusím už hrát do Tibetu, kde jsem byl dvakrát teda, a když jsem viděl, jak ta Čína udělala z toho skanzen okolo, že tam ta malá strana ještě je zachovaná trošku, podobně jako u nás a ten hrad a Potala. Takže je to daleko lepší tady, než tam. Že nás tu žádní Číňani nestaví nějaké hradby prostě okolo nás, že my můžeme uvolněně říkat, co si myslíme. Jo, už máme větší imunitu vůči těm primitivním svodům, jako oni tam. Já jsem umělec, což mi dovoluje občas si pustit fantazii na špacír a při nejhorším se za to schovat. Já teď mám normálně pocit, že existuje někde jako nějaký zemský kanál mezi Prahou a Lhasou. A že i proto to zvláštní sepětí toho Dalajlámy, ať už s Václavem Havlem nebo panem to Eduardem Tomášem a tak dále. Jo. Jo. Něco tady je. No určitě. Podobný vzorec. Když tu připutoval na začátku 90. let Dalajláma, tak jsem hnedou byl přivítal, podal jsem si s ním ruku. A když jsem pak jel do Tibetu a měl jsem jeho fotografii, tak všude odevírala dveře, tak jsem tam cítil jako doma. Ano. To bylo opravdu zajímavé v tom 96. Ale chci říct si, že opravdu tady cítím tu sílu a jediné, co mi trochu líto, že ty nádherné chrámy, které tu jsou buď poloprázdné nebo prázdné, že by to chtělo vyplnit lidmi, jo, kteří opravdu mají rádi český národ, českou zemi a chtějí duchovně obrodit tuhle krásnou lokalitu, která je materiálně bohatá, ale zatím duchovně chudší. Ale tím se dostáváme, že jo, k úloze církve a k jejím limitům. No. Jak oni se svýma dogmatama mají moderního člověka dostat do těch chrámů? Těžko, já to vidím, Igore, v tom, že třeba, už jsem to psal i na svém webu, že loni třeba byl trigon mezi Uranem a Saturnem. A každý rok podle statistik UNESCO se rodí 130-140 milionů lidí na téhle planetě. A Saturn je to staré konzervativní v astrologii, Uran to nové moderní, čili ti, kteří se narodili, těch 130-140 milionů lidí, změní tu budoucnost v tom, že to staré nezavrhnou, nevylijou s vaničkou dítě a udělají uranské nové náboženství, globální, kde se už nebudou dohadovat, který prorok je nejlepší a jak Boha nazývat, ale udělají globální náboženství, které bude prostě po internetu nezničitelné, volně se šířící, s proměnlivými centry, které bude možné zničit, vyhubit, zdiskreditovat. Jo, bude to něco jako blockchain v kryptoměnách, tak bude duchovní blockchain. Jo, a to je... Já si dokonce myslím, že tam pak už dojde k realizovanému kontaktu s duchovními bytostmi, že jsou připravený prostě už zase jako nějaké duchovní bytosti, které mohou to pak tak říkajíc opečovávat. A mysleli by opravdu, jak už to Karel Janeček propagoval, evoluce je lepší prostě než revoluce,
udělat evoluci, nenadávat na církve, nenadávat na ty naše politiky, ale snažit se to napravit. Mě nedávno pozvali k diskuzi o nově objevení pátečníci, kde jsou lidé takový volně myslící, jako vy, Igore, umělci, právnici, politici, spíš liberálně založení, kteří prostě taky lajou na mého souseda tady na Hradě a na premiéra a pořád mluví, že se prostě národ musí učit a vzdělávat, že musí všechno být změněno. Mm-hmm. Jo. A já jim říkám, ano, mělo by se učit, mm-hmm. určitě to učení je zapotřebí, ale především by se měl učit už od základních nebo minimálně od středních škol mm-hmm. zákon karmy. Ano. Že bez toho, aby ti lidé nevěděli, že by se neměli nechat korumpovat, neměli ano. by král zvládat povedení, protože ano. dřív ti později je někdo okrade a podvede a na úkor jich se obohatí, tak by to měli vědět, to by mělo být učeno v základních školách. A kdybych já byl na druhé straně té kamery na vašem místě, tak já bych se opravdu snažil natočit dokument nějakého velkého tuneláře, mírně napraveného, jo, a ukázal bych v plné nahotě, kdyby byl upřímný, jak žijou jeho děti, jeho rodina, jestli jim ty miliardy přináší štěstí, jaké jejich zdraví, duševní a tělesné, a těch lidí, na které on ty miliardy prostě přesouvá. Zajímavý, podobně. Zajímavý. Jo, tohle, kdyby lidé viděli... Vy mi ho, Richarde, pomůžete vytipovat. Jasně. A já ho natočím. Bylo by to dobré, aby ten národ to opravdu viděl, že to není žádná slast mít miliardy na účtech, nepodložené poctivou prací. Že to nestojí za tu námahu krást, být obžalovaný, být prostě procházet celým tím hrůzným potom... V noci nespat. Samozřejmě, že to nestojí za to, ale i z toho hlediska inkarnačního, že vše se musí splácet. Ano. Že čím člověk k sobě přitáhne víc peněz, víc majetku, uh-huh. je víc slavný a víc úspěšný, tím větší odpovědnost musí za to nést, tím musí být mravně silnější, jinak uh-huh. ho to zdrtí a je to cesta do pekel. Dobře. Pokud zase položím otázku. Já jsem dříve vnímal astrologii jako nauku o postavení nebeských těles, v jejichž důsledku mají lidé ty a ty osudy a ty, řekněme, karmy a děje prostě v životě. A pak jsem pochopil, že i ta nebeská tělesa jsou prostředníkem a že duše, nabízím myšlenku, a že ta duše si hledá a čeká na vhodné postavení těles, aby se mohl realizovat jejich pomocí, jejich konstelací, právě ten osud a právě ten příběh, který má ta duše prožít na základě životů minulých. Je to možno tak říct, ano, že si jako ta priorita zase otáčí. Já myslím, i když ten umělec teď z vás ano. hovoří, protože jsem si předtím ťukl do nějakých konstelací vašeho horoskopu, hovoří dobře postavený Merkur. Vy máte, Igore, v tom svém horoskopu dobře postavená tělesa slunce, to je velvu, v konjunkci s Venuší, protože jste umělec, sympatický, vypadající chlap, který je kreativní, srdečný a přátelský. Děkuju. Ale máte i silného Merkura, to je myšlení, to je ten Hermes. Já se musím často věcí jo. zmocňovat myšlenkově. Ano, myšlenkově, to je ten Merkur v znamení Panny, analytický. Vy ze sebe můžete dělat bohéma, ale já vidím i ve vašich očích, ve vašem horoskopu bystrého chlapa, který si všímá detailu, který mu to logicky myslí. Vy jste umělec, ale myslící umělec, nejenom umělec bohem. Pane Bože, je lehko, ať to nějak plyne a užiju si žen, vína a zpěvu. Samozřejmě vám to určitě nevadilo v mládí. Párkrát jsem se... Jasně, no ale pak je tam i ten přemýšlivý chlap, který se opravdu zamýšlí na tu podstatu a něco nastuduje. Který nejenom vnímá a merituje, ale i něco nastuduje, zamyslí se, proč ne, no a vyhodnotí to. A oddělí zrno od plev. To ta Panna ve vás umožňuje. Ale je tam i ten problém s tou vůlí. Je tam i ten problém. Přesně, to je Mars opozice Jupiter. Máte tak. tam, když už teď trochu se obnažujeme oba dva, Mars je u vás slabý ve váhách v opozici na Jupitera v Beranu, čili když tu by seděl chlap, který by byl mým klient, tak má připálený bombot. Milý pane, vy jste tvořivý, chytrý sympaťák, leč budete hůře odolávat svodům ze strany vnadných žen a chutných jídel. Jo.
A... Zvláště, když ona dobře vaří. No, a potom také postoj penězům, jo, může být někdy rozkolísaný, prostě, jo. Teď nemyslím tím hamounský, jo, ale že prostě ta, tu hodnotu a roli peněz prostě přesně promyslet a vědět, co ty peníze souhlasem, to taky může být slabina toho vašeho života. Jo. Tohle, kdybyste byl mým klientem, tak bych vám nalil trošku, co s těmi penězi dělat, jak k ním přistupovat, jak se ty peníze reprezentují. Pojďme klidně, alespoň v obecné rovině, tomuto typu klientovi, protože to je hodně silný téma. Co tedy takovýmu člověku, ať už to i bude Igor vztahovat pro sebe nebo ne? Jasně. Čili s tou vůli je to tak, že... Jupiter jsou naše plány, cíle, Mars vůle, odvaha. Ten Mars je ve vahách, čili to je takový mírumilovný Mars, ano. Ale je v opozici na Jupitera, takže to je ten důvod, proč vás ti politici iritují, protože byste chtěli, aby byli mravně silní. Ale oni jsou to normální lidi a většinou chytří lidi, kteří dlouhá léta posedávali v sněmovně a poslouchali ty žvásty, které já ani vy bychom to nevydrželi, už dávno ano, bychom byli pod trnem. A nestalo by nám to za to, ale oni celá léta to poslouchali. A teď ty karty, které mají v rukou, se snaží proměnit na to, aby pro sebe a pro své blízké něco odklonili z těch penězovodů, které mají k dispozici. Jo. Čili takhle na férovku bych to řekl. A ti vyspělejší si nejenom něco odklání, ale snaží se i něco dobrého, opravdu podle nejlepšího vědomí a svědomí říct. A vždycky tam je nějaká směsice těch motivů. Nikdo není černobílý. Tak. No. Čili já je nesoudím, protože si nejsem jist, a teď neříkám, že bych byl tak slabý, dneska bych to zvládl lépe. Rozumím. Ale kdybych byl na jistě, tak si nejsem jist, jestli bych to stoprocentně bez jakéhokoliv zaváhání zvládl. Dokud nejsme po jakémukoliv pokušení vystaveni, nemůžeme říci. A to je moment, Igore, kdy opravdu přemýšlím o zásadních věcech a jedna z těch zásadních věcí je, existuje to zlo, existuje tu nějaké absolutní zlo, nějaký satan, a nebo ne. Já jsem se na tohle chtěl zeptat v tom úvodu, v tom prologu. A ano. Řekl jsem si, že to odložím ještě. Jasně. Jestli je zlo externí nebo interní a jak ho vnímáte. A to je jedna, totiž jedna zase z nejzásadnějších filozofických otázek. Jo. Dlouhá léta taky přemýšlím o tom zlu. A jestli tu existuje nějaký padlý anděl, satan, který má pravomoci nás tu ničit a děsivě zkoušet a podobně. Jo. Já osobně si myslím, že ne. A já si myslím ano i ne. No, tak což vypadá to je ten, jako filištínská odpověď. Ne, to ale... samozřejmě věřím, že to nějak vysvětlíte, že se domluvíme. Jo? Ale teď zkusím říct já svůj názor. Jo? Čili já spatřuji v tom zlu to, že my máme v těch duších engramy a ty engramy jsou nejenom bolestné, takže my se necháme vystrašit. Když nám někdo řekne, hele, tohle nejest, to dostaneš rakovinu, tak fuj, a rychle běžíme někde pryč, jsme vystrašení. No. Tím nás spolehlivě dostane nějaký vydátor uprodaný. Ano. Ale pak jsou tu engramy, které jsem zas objevil pravděpodobně až já, smáli se mi dlouhá léta, a říkali mi dokonce slastný Richard, když jsem na těch kurzech u Andreje řekl, víš, Andreji, já když jsem se tak zamýšlel nad tím, co mě dostává tady na téhle planetě, tak už to nejsou takové obavy, strachy a úzkosti. Já je nemám v sobě, já cítím sílu, já nemám moc strach, téměř z ničeho. No. Ale to, co mě dostává, je touha po slasti. Protože jsem slast zažil, a zažil jsem ji intenzivní v určitých směrech. Ano. A když ta slast se mi objeví před očima koncentrovaná, tak v minulosti jsem nedokázal prostě na to nesáhnout. Jo. A to je zdroj mého vozka zla a poklesků. Jo. Čili ta slast intenzivní, která má také tendence se do té duše vrýt, protože v konečném důsledku, když jsem se nad tím zamýšlel, tak odolat intenzivní slasti je stejně těžké, jako odolat intenzivní bolesti. To je téměř nemožné. Pro 99,99% obyvatel této planety je to nemožné tomu odolat. A tak jsem si říkal, jak je to možné, že teda jsem tak slabý v tom a chtěl bych s tím něco dělat. A pak jsem si uvědomil, že ti staří se moudře modlili, Bože neuveď nás pokušení. Já bych to teď redefinoval a řekl bych,
protože si myslím, a dospěl jsem k tomu dle názoru, co teď uslyšíte, co jsem asi poprvé z mých úst na téhle planetě zase zaznělo, že to právo nahlédnout do těch schémat engramů, a teď je to moje víra, si myslím, že Bůh dal ty pravomoci našim učitelům. A oni skrze ty naše engramy tu s námi manévrují, šibují po téhle planetě. A buď, když máme projít nějakou těžkou zkouškou, kde se z toho vyklube zlo, tak restimulují naše slastné engramy a vtáhnou nás do těch pekel. A ta cesta do pekel je vydlážděná rozkošema, splněnýma přáníma nemoudrých lidí. A v tom já vidím to zlo. Hezky. Jo. Cesta do pekla je vydlážděna splněnými přáními nemoudrých lidí. Ano. Tohle k tomu jsem dospěl, že to je právě to zlo, že my bažíme po té slasti. Už Buddha říkal, že zdrojem našeho utrpení na téhle planetě je žízeň po životě. Indové to říkají mazácky vásany, ale já říkám, já bych to ještě technicky víc rozklíčoval, teď se projevuje můj ascendent paně a výzkumnický mozek. No. Já bych říkal, to jsou ty slastné engramy. To je zdroj našeho zla, protože i ti lidé, kteří byli odauditováni nejlepšími auditory na téhle planetě, a sám zakladatel Scientologie Ron Lafayette Hubbard, odauditován ze všech engramů, neměl žádné strachy, úzkosti a bolesti, ale vystaven svodům, restimulován slastnými engramy, odložil jednu ženu a dítě a tím pádem si zhoršil karmu, protože oni se trápili, přišla druhá, udělali to tež a tak dále. A to udělalo mnoho slavných hollywoodských herců a jiných, ano, kteří byli nebojácní, zbavení všech těch bolestných dějů po celé ose jejich existence. No, ale přesto dřív či později padli do pasti, protože neměli ty slastné engramy odauditované. No. A v tom je slabina všech těch teorií a celé té praxe. Protože i Marta Foučková, Andrej Dokumilický a další pořád jenom mlou o tom utrpení a bolesti, ale tu je druhý konec hole, je slast. A ta slast je extrémně nebezpečná. A za tu slast nemusíme, my samci samozřejmě tam vidíme vrannou ženu, ale u žen to jsou jich děťátka, po tom utrpení přijde malé děťátko, ta láska, ten pohled do očí, to je neskutečná radost a to se vryje do té duše ženské těžko smazatelně a pak by to chtěla znovu a znovu zažívat, jak to malé děťátko je na ní závislé, jak to prožívá, jak ho hladí, jo, a tak dále. Nebo když ta žena si obleče krásné šaty a vstoupí do prostoru a teď se tam objeví mladí, který se do ní zamiluje, tak by na to vzdychá, pořád na to myslí a pořád by to chtěla. Jo. Rozumíte, tam vznikají ty slasti a člověk by pak chtěl pořád tohle zažívat. Jo. A toho zotročuje, že se mu odsud nechce vrátit domů. Jo. To je pro mě zlo. Zlo je to, co nás oddaluje od té cesty domů. Jo, zlo je vyhrát 100 milionů v loterii. Zlo je od to prostě není zlo, od téhle... To je nevědomost. No, tak. A zlo našeptává. Zlo je i externí, i interní hodnota. A je to něco, co bylo z lásky stvořitelovi vyděleno stvořitelem. Byla tomu ponechána částečně autonomní síla, autonomní pravomoc pokoušení. Říká to ta kniha Job, kdy ten bohabojný, nesmírně úspěšný Job miloval Boha a ten Satan šel okolo a říkal, já ti ho vyzkouším, když si myslíš, že tě tak miluje. A první rána, druhá rána, třetí rána a pořád ten Job odolával. A když už mu vzal úplně všechno ten Satan a znetvořil ho a ležel prostě v hnisu, v bolesti, tak proklel Boha, protože já jsem tě, Bože, tak miloval a ty si mi všechno vzal, milovaný děti, hospodářství, rodinu, zemi i zdraví. Jo, a to je, takže proto, já se mám úplně z toho husí kůži, já se domnívám, že to zlo je do jistý míry reálná, skutečná síla vesmíru, která v interpretaci lidských bytostí je emotivně podbarvená a emotivně chápána, ale můžeme ji taky vnímat jako dynamizující prvek, jako prvek pokoušející, jako prvek odrazující od Boha, díky čemuž vzniká věčná tenze nás, ještě nevědomých duší, mezi pádem do slasti, mezi setrváváním v nevědomosti a mezi už teda pokročením
k tomu Bohu. Ano, tohle... Ale vůbec si nemyslím, že říkáme něco jiného. Ne, já myslím, že říkáme to tež. Jo. To, co jste řekl, je velmi inteligentní, já bych to podepsal, jenom ale do té míry, abych si uvědomil, já jako se svým jednoduchým mužským mozečkem vědeckým si představuju Boha. Příklad, že celý ten vesmír, kde je ten duch boží, ano. A veškerá hmota energie budíš třeba z balónek. Jo, takový. Ano. Jo. A ten balónek, kdo to je, pokládám otázku, je to vše Bůh. Čili Bůh musí být i ten Satan, který je vevnitř. Jo. Čili to může být entita z něho zdánlivě vydělená, jako naši učitelé, ano. Které dal pravomoci, aby nás pokoušela. Jo. Ale já si vystačím bez toho Satana tím, že já si myslím, a to je moje víra a přesvědčení, že oni mají pravomoci k tomu vidět do těch našich slastných engramů. Vidět do těch engramů a můžou... Hrát za ty nitky. Můžou za přesně to... tak. Mm-hmm. Oni vědí, kde máme ty Achillovy paty, mm-hmm. A oni můžou zrežírovat ty scény, ano. Jo, našich dní tak, že nás stáhnou do hry. Já jenom řeknu příklad. To bude určitě pobaví, střelím do vlastní nohy, ale budíš, prostě nebudu ze sebe dělat nějakého světoborce, nějakého duchoborce výjimečného. Já jenom řeknu for. Projel jsem muslimskýma zeměma, kde jsou ženy totálně zahalené. Ano. Opravdu nějaký Oman a Spojené arabské Emiráty, on jsme jeli s kamarádem po vlastní ose autem a viděl jsem je téměř jenom zahalené ženy s výjimkou letiště. První, co jsem udělal, jsem přišel tady do Nerudovky, radil jsem lidem a ve večerních hodinách, unavený, jsem si říkal, korník jsem, sluha boží, vyšťavený, jdu dole, otevřu dveře tady do ulice v Nerudovce, svítilo sluníčko jako teď. A co myslíte, že nastalo? Nerudovka prázdná a proti mě šla úplně nahá, krásná holka. Jenom v střevíčcích na podpatky. Ale úplně nahá, za bílého dne, někdy podvečer prostě, kráčela tady z hora, od Pohořelce, prostě dolů, a přímo přede mnou, 5 metrů přede mnou se zjevila úplně nahá, nádherná žena, jenom v střevíčcích. Vy máte bydlení. To je prostě Nerudovka. Jo, a tak jsem si říkal, Bože, ty mě zkoušíš, Venuše, ty mě zkoušíš. Že samozřejmě, když člověk vidí jenom zahalené ženy a teď najednou úplně nahou, je to šok, tak jsem si protíral oči, jsem si říkal, no co teď, když se na ní budu dívat, bude tu skrytá kamera, jo, tak mě nafilmuje, uvidím, jak troubu, jak na ní zírám. Tak jsem říkal, ne, nebudu se na ní dívat, tak jsem statečně ji předešel. Nechtěla pomoct? Ne, nevím, prostě já jsem si podíval do očí, i když byla nahá, tak věřte tomu, že jsem si že poručí. A říkal jsem si, jestli není svetovaná, opilá nebo něco. Ano. Ale pak jsem, když jsem se jel do očí, tak se na mě usmála uvolněným pohledem. Takže vy už se znáte. Ne, Klára to nebyla, ale byla jí trochu podobná, jo, je to pravda. No. Byla jí trochu podobná, byla to tmavovláska s hezkýma očima. No. Podíval jsem jí do očí. To byla odměna. Já nevím. To nebyla zkouška, to byla odměna. V tu chvíli prostě mi došla jedna věc, že opravdu je to můj problém, ne její, že ona tu je nahá. Jo, je to můj problém, jestli to ve mně vybudí nějaké myšlenky, prostě chtivé, anebo ji prostě budu brát jako příjemný objekt, jako Venušin nástroj, aby nám tu přinášela krásu a harmonii. A nebo si na ní budu sápat a zírat jako tele. Jo. Prostě, tak fakt to byla lekce zajímavá, ale musím se poklepat po rameni. Lepší zboží se chválí samo, jak pravili naši předci. No a tak se poklepu po rameni, nezíral jsem na ní, díval jsem se jí do očí, no, šel jsem dolů a byl jsem poučen. Zajímavý zážitek. Richarde, muž a žena, vztahy, láska, touha, jedno z nejsilnějších vůbec mezilidských témat. Jaký jsou z vaší osobní zkušenosti, z vaší práce nejčastější chyby, omily a iluze? Ať už na straně muže nebo ženy. A co byste obecně poradil? Obecně říkám, abych to zahájil bonmotem, 90% sporů mezi mužem a ženou vzniká, proč nejsi jako já? Mm-hmm. Jo, já to myslím dobře, já jsem se radil s kamarády, jo, a
ona řekne, ne, já jsem se radila s kamarádkama, našel jsem na internetu, že bychom to měli udělat jinak. A ten svět je tady okolo nás plný relativních pravd a polopravd, ano. Takže mají zaděláno na to, že si můžou hádat na věky věků. A ta cesta teda spočívá v tom, jakoby pochopit nějakou autonomii té druhé bytosti a zkusit jí přijmout, ne, jaká je? To je podle mého názoru, když muž potká ženu, ano. Jsou dva hlavní důvody. Ano. Jo. První důvod je ten, aby... Život zůstal zachován? Takže tři. No, to byl ten druhý. Takže tři. No. Tak ne, život ano. může být pokračován na jiných planetách, ano. kdyby tu byli všichni buddhisti. Ano. No, ale řeknu to takhle, to je druhý důvod, co jste jmenoval. První důvod je, aby ty dvě duše, které dle mého názoru se nepotkaly náhodou, když už spolu něco odžijí, ten vztah je takzvaně karmický, aby ukončili válku rouzových mezi sebou a zakopali válečnou sekeru. Já vám dám takový nadčasový příběh, jak vzniká zlo mezi mužem a ženou. Ano. To je docela biblických rozměrů. To říkám svým klientům tady, kteří jsou rozhádaní. Sedějí tu jako ve dva. Jo. Já říkám, podívejte se na to. Na začátku byl krásný den, svítilo sluníčko, bylo tam pískoviště, chlapeček a holčička. Oba dva měli kyblíček a lopatičku. Udělali si bábovčičku a smáli se na sebe, byl krásný den. A tu se Bůh rozhodl, že vyzkouší, jaká jsou jejich srdce. A způsobil, že se holčičce zamotaly nožičky a spadla chlapečkovi na bábovčičku. A chlapeček, kdyby byl moudrý, tak řekne, a je krásný den, já jim mám rád, to je hezká holka, co bych se s ní dohadoval, ona to určitě neudělala schválně. Ale když není moudrý, no tak co udělá? Řekne, hele, já se na tebe směju, nic jsem ti špatného neudělal, ty jsi mi rozbila bábovku. Já to tak nemůžu přece nechat. Férové bude, když ti to vrátím. Jo. Vezme lopatičku, rozbije jí bábovčičku. Jo. A holčička, kdyby byla moudrá, může to zarazit. A řekne, hele, teď on neví, vlastně, že jsem to udělala náhodou, že jsem mu to neudělal schválně, je to jenom kluk, nechám ho bejt. Ale když není dokonala, tak co řekne? Hele, já jsem ti to udělal náhodou, ale ty jsi mi to udělal úmyslně. Ty jsi ale zlý chlapeček a praští ho po ručičce. Chlapeček vykřikne rozčileně a říká, no ty, já jsem tě měl tak rád, ale ty jsi mě tak zklamala, ty jsi mi rozbila babovku, já jsem ti to spravedlivě vrátil a ty mi ještě pak praštíš do ruky a majznej po hlavičce, stříká krev a je zaděláno na jízdu staletími. A teď jim říkám, a teď se podívejte na sebe. Vy jste na začátku byli ten chlapeček s holčičkou. Teď už jste se mnohokrát potloukli těma lopatičkama, mnohokrát stříkala krev. A proč myslíte, že vás Bůh dal dohromady? Nejenom proto, abyste si z chutí olizovali, omacávali, odsucávali ty neumnošené biologické skafandry, ale abyste se podívali sobě do očí, objali se a odpustili si vše, co jste si kdy udělali na téhle planetě, toho špatného. A v druhém sledu, pokud toho budete schopni, přešli od Erosu a Manie, tím uradkem a úskokem božím, který vás stáhl do víru vášni, abyste se vůbec k sobě dostali, abyste se pokusili o ten přechod do té filie, kde bude ten sex už vážnější, už budete moudřejší a s chutí vyrobili biologické skafandry dalším duším. Jinými slovy, měli děti a měli rodinu. A není lepší věci pro ty, kteří cítí, že chtějí mít tu rodinu, aby ty děti měli a dali jim šanci a citlivě je vychovali. Takže, abych tomu dobře porozuměl, že vlastně každá dvojice, muž, žena, ostatně v dnešním světě už třeba i jinak pohlavně, ale vlastně každá dvoj, a nejen v dnešním světě, to je od nepaměti. Jasně. Abychom tady nehudrovali. Ty duše oscilují v ženských, mužských tělech, ano, přece, to je jedno. Přesně tak, že vlastně vždy je nutno si uvědomit, že tam už je dřívější příběh. Ano. A že nějaká, protože jinými slovy, asi jen velmi výjimečně se stává, že by tak říkajíc se potkali duše nové se začátkem nového příběhu. Ano, to si myslím, že to je naprosto výjimečné. Těžko, ano, jako, myslím si, že krátkodobý milenecký vztah, proč ne, ano. Jako takový testovací. Ale při dokonalosti těch vesmírných hodinových strojků, toho orloje, je to prostě... Já myslím, že to je stoprocentně zrežírované a teď navážu na to Michaela Newtona. Ten Michael Newton právě, když hypnotizoval ty lidi 50 let na tisících případů, řekl, že v tom mezistavu před novým výsadkem
uděláte úmluvu s dušema, s kterými to je nejvíc rozvrtané. Jo? A to většinou bývají pak osudoví partneři. Takže nediv se té bolesti. Tento příběh nezačal teď. Připomínat si, to není. Teď jsem okouzlen, jak říkávala moje maminka, kouzelnou larvičkou. No. Ale prostě jako vědět, ty mě i přitahuješ, i irituješ, protože už je tam dlouhý příběh a mnoho jakoby těch rozbitých báboviček. Přesně ale tak. I krásných slepenejch. Přesně slepenejch. A ta Venuše má na to páky, aby nás stáhla do hry. A co z toho teda plyne? Tolerance? Trpělivost? Ne, z toho plyne. To, ve vztahu ke druhému. Že než se začnu na toho svého parťáka zlobit a rozčilovat, tak se mám na něho podívat a říci si, kurňa, ona si přišla mi nastavit zrcadlo. Mě to zlobí a co mě trápí, to asi jsem dělal já jemu. Já už mu to nebudu plácet. Prostě. Chápu to tak, že nedílnou součástí vašeho poznání vlastně vedle těch astrologických jakoby zákonitostí, který studujete, vidíte, uplatňujete na klienty, je vlastně součástí výuky i ta lidská hmota sama o sobě, ty lidi, co vám říká, jak je pozorujete, jak se chovají, jak se opakujou ty jejich... Rozumíte, já na tom gauči seděli tisíce lidí a já mám někdy pocit, že Bůh má nějaké razítko a prázdko a přichází prostě lev, který má problémy s ženami, prázdko, prostě citlivá žena, zase na ten vrku, která se trápí kvůli dětem. Ale pořád to je dokola. Archetypální vzorce těch problémů. Ne, ty problémy se pořád v podstatě stejné. Jo. Máme rozvrtané vztahy, buď máme úzkosti o své zdraví, o své blízké, o své milované, s těmi jsme emočně propojeni. Chtěli bychom se řídit tím krédem, pane Bože, je lehko, ať jsem pořád prostě zdravý a mladý a přisílaj mi šmakuje jídlo, mám sex, ať moji blízci jsou zdraví a děti prospívají. To je furt na jedno brdo. Jo. A málo kdo řekne, chci, abys mi Bože nastavil zrcadlo, jdi do mě. Jo, prostě. Ukaž mi, kde jsem slabý. Ale to oni dělají. Rozumíte? Proto jsem říkal, že ty planety chodí jako páry. Jeden zdánlivě dobrý, jeden zdánlivě zlý. Pro většinu lidí je dobrý Jupiter, ten nás zkouší nadbytkem, hodně partnerek, hodně jídla, hodně slávy. Ale pak skončíme jako v žile žoky sádla nebo v léčebnách pro drogově závislé nebo na sexu závislé. No a Saturn, ten nám to jako jeho protihráč vezme. To, co je zbytné, nás vezme, přijdou v lepším případě diety, posilovny, v horším už potom saturnské lázně, to jsou nemocnice, věznice, no a pak už jenom hřbitovy a je tu restart. Smrt. Takže takhle to chodí na té koli. Já už jsem to viděl a mě to vede k tomu, abych přemýšlel i o jiných věcech. Já jsem 63, pořád nemám sklerózu, pořád mi to pálí, pořád něco nového studuju, takže jsem zorientován v matematice, fyzice, chemii, astronomii, astrologii, psychologii, filozofii, ve všem možném. Jo. A v posledních letech zkoumám ekonomii, protože to je velké šamanství. Jo. Makroekonomie tam mě opravdu vzrušuje. Jo, protože to je nástroj obrovské magie, jo. A nad tím teď přemýšlím, protože skleroza pořád nepřichází, Němec neklepe na vrata, doufejme, jo. Tak se učím novým věcem a zkoumám, jak to opravdu ten mechanismus, kdo tu vládne, v jakém područí tu jsme a jak se z toho vymanit. Jo. Tohle je dobré vědět. Na co jste přišel? V současném okamžiku jste přišel? No v současném okamžiku jsem přišel na tím, že opravdu je nejlepší být všeho pánem. Pánem peněz, nebránit se jich, brát jako nástroj ducha, být, nebránit se sexu a jídlu, pítí ve všeho, nebýt vystrašený, ale nebýt otrokem. Ale ve střídmosti. Ve střídmosti. Nebát se přijímat, ale být střídmý. Přesně tak. A vyvažovat vždycky to Jupitera se Saturnem, Slunce s Lunou, prostě Marse s Venuší. Jo, když člověk zřeší jupiterovsky a má třeba z večírek, jako zítra jsem pozván na 60. kolegy Petra Štyse, jo, tak tam třeba něco popiju, ne moc, ale já... Na těchto narozeninách je to pravděpodobné. Tam je to pravděpodobné, jo. Tak příští den nasadím saturnský režim a budu jíst mnohem méně, budu se postit nebo jenom něco dietního si trochu dám, abych to vyvážil.
No člověk, když to člověk vyvažuje, ale každý to má jinak nastavené, protože ten, i ten horoskop a ten náš život je dynamická rovnováha a u každého to je jinak nastaveno. Jo, proto je to nepřenosné z jednoho na druhého. Jsou lidi, kteří říkají, neumím lásku. Dokonce i já sám mám o sobě pochybnosti, jestli vůbec takzvaně umím milovat. Vlastně pořád to používáme, láska, milovat. Co to vlastně je? No pro mě láska jediná, ta absolutně je láska k našemu stvořiteli. A než usínám, tak řeknu stvořiteli, že ho miluju, že ho mám rád, že se snažím být jeho dobrým synem. Jo, sice jsem neukolný, hřmotném těle, skafandru trochu oplácanějším, no, ale snažím se být dobrým člověkem, jeho dobrým synem. Ale nedělat tu nějaké neplechy na té kouli. Jo, mám takový plynný pocit duši, lehnu a spím, ráno se probudím, systém naskočí, duch skočí do toho těla, opláchnu ho, ten skafandr, a vyrazím do práce, abych zase radil nevědomým bytostem, aby trochu prozřeli. To, a tak to méně pěkně. Vědomým. No, méně vědomým, no. Takže se pořád snažím. Čili pro mě láska, ta opravdu absolutní, je láska k Bohu, ale je dobré pak vidět Boha všude. No, pak prostě i ty, co tu jsou dočasně lumpové a zřešili, brát jako méně vyspělé bratry, a kteří se mohou vylepšit a mít je rády takové, jaké jsou. A on vlastně tenhle pohled nakonec může vylepšit i ten, jako i ty vztahové věci, i ty partnerské věci. Když člověk má rád sám sebe, tak i ty lidi okolo, tak i v tom partnerství, doma není nikdo prorokem, prostě já určitě ne, moje žena mě školí do této chvíle, ještě to potřebuju, dobře mi tak, přijímám to, jak to leží a běží, ale prostě mám něčím dát tím radši. I s tím, že se nechová vždycky dokonale, ale já taky ne, vůči ní, ale je to prostě příjemné a běží to důstojně, takže si myslím, že už to jakž tak zvládnu snad. Já moc děkuju za tuhletu část. A teď se ještě zeptám na takovou jednu zvláštní věc. Vy jste, Richarde, několikrát jako řekl, že jste byl zprvu takový ten vědečtější, logičtější, ba techničtější. Cože to bylo za obor, co jste studoval? Já jsem vystudoval Vysokou školu chemicko-technologickou, katedru energetiky a životního prostředí, a už od té vysoké školy, od pomocné vědecké síly a 18 let jsem dělal elektrochemický výzkum korozních procesů, probíhajících na materiálech používaných v jaderných elektrárnách. Rozumím. Jo, čili, a Igore, já jsem vzal, to filozoficky za to je to jednoduché, vzal jsem boží elektrodu platinovou a reálný vzorek vyříznutý z té elektrárny a zvyšoval jsem v určitém vodním médiu napětí. Jo. A čím ušlechtilejší byl ten materiál, tím víc toho přepětí té polarizace vydrželo, ale v určitý moment se všechno začalo rozpouštět. Tomu se říkalo potenciál průrazu. No. A nežív jsem si myslel, že to je nějaká divná práce, taková, proč jsem byl pro to předurčen. A 18 let jsem to dělal, pořád jsem ty kovy mořil a zkoumal, jak ty kovy zušlechťovat, aby vydrželi více. A vy to teď děláte z duševa. Kurňa, vy jste chytrý chlap, musím říct. To je totiž tak geniální termín potenciál průrazu. Jo. To je prostě PPčko. Jo. Pepe. A zjistil jsem, že totéž dělá Bůh s námi, ano, skrze učitele, že může být sebeušlechtilejší. A když dojde opravdu na extrém a přijdou ta extrémní pokušení, když přesně ty slastné engramy jsou vypíchnuty, jo, tak ten průraz může dojít. Engramy jako vpisy, zápisy. Ano, vpis, vtisk. Vtisky. Vtisk té emoce. Imprinty, jakoby. Imprint, ano. Té silné emoce. Ano, ano. Jo. Směřoval jsem k otázce, jak velké bylo vaše překvapení, když jste od korozního studování potenciálu průrazu začal postupně získávat podezření na duchovní podstatu všeho. No tak jsem pochopil, že ty vyšší síly. Ale jak to probíhalo? Jak to probíhalo? Probíhal to pozvolna. Jak jste korodoval? Ale nejvíc mi to došlo, když si mě pozval Kraus, no uvolněte se prosím tenkrát, a ne, prostě na nějakých těch věcech mě nemohl dostat normálních. Tak je, on to zkoušel, jako vás rozstřelit. Rozstřelit mě, protože předtím se mnou hovořil jeho psycholog hodinu, zkoumal, kde mám nějaké slabiny a tak podobně.
to není žádné živé a takhle, jak my tu mluvíme otevřeně jako chlap s chlapem, to vůbec tak není. To vám zavolá psycholog, který se ptá, co jste studoval, co dělal, jaké máte názory na to či ono. A on potom usoudí, ten psycholog mu dá asi rady. A to není psycholog, to je dramaturg. Nevím. No, no, tak... My tomu říkáme dramaturg, ale měl by to být dobrý psycholog. Tak asi to byl dobrý psycholog. Ano. Jo? Tak tomu jsem... A to žena, pardon, žena nebo muž? Muž. Zajímavý. No. Muž, který se mnou asi hodinu mluvil. Jo? Ale tam jsem prostě tomu Krausovi začal vyprávět o tom potenciálu průrazu, aby to pochopil. Jo? Příklad. Jo? Má dost peněz a jde temnou ulicí z večírku a najde peněženku, kde je 100 koruna a doklady a občanka. No tak jde, prostě říkal si na 100 korun, chudák, ztratil to, má tu doklady, tak jde na policii a vrátí to. No pak jde, po nějaké době, to žádnému průrazu nedošlo, jde a najde třeba 1000 korunů. Taky tam ještě nějaká občanka, tak jde a vrátí to. Pak třeba znajde 10 000 a řekne si, no nemám to zapotřebí, vrátím to. Ale pak dojde k tomu, že stane, že ho třeba zvýhodí z práce, splácí hypotéku, nemá na ní, jo, ještě žena ho obere o něco a je v dluzích. A teď jde a najde opravdu pytel s penězi, kde je několik milionů, bez jakýkoliv dokladů, bez všeho. Jo. A teď se mu říkal, no a došlo by k potenciálu podozu nebo ne. A on to vzal vtipně a řekl, asi jo, nebo něco takového a začal se smát. Jo, čili jde ten tlak o to zrežírování té zkoušky. Jo, když ta zkouška je relativně snadno zvládnutelná, tak tomu průrazu nedojde, protože se nenecháme naši duši zaprodat. Ale když to je opravdu na ostří nože a oni znají ty naše slabiny a přesně to zrežírují, tak pak téměř každý z nás podlehne. A to jsou ty věci, které vám začaly docházet. Ano, to mi začalo docházet, že ty vyšší síly zkouší... Že to není mechanistické... Že to je duchovně, že ano. Oni mají možnosti to hmotoenergetické kontinuum, které my vnímáme jako hmotu. Hmotoenergetické? Kontinuum. Protože z té hmoty vzniká energie a z energie hmota. Hmm. Ve skutečnosti to je vibrující prázdnota, šunjata, jak tomu říkají hinduisté. Ano. Čili oni můžou svou vůli to změnit. Já věřím tomu, že kdyby chtěli, tak se tu v tom prostoru najednou zahmotní něco jiného nebo něco zmizí. No, kdyby chtěli. Na to mají páky. Čili oni můžou vyvolat situace, kde to je na prosté hraně, které jsme předtím nezvládli a dostanou nás. Proto ti staří, ale i ti moudří se modlili neuveznat pokušení. Já bych řekl, nestimuluj naše engramy příliš pruce, aby nás to nezdrtilo. Jo, aby jenom ukázal náznakem, kde jsme slabí. Jo, aby tomu chytrému to došlo, ten hloupý pak bude potřebovat opravdu ten průraz. Jak jste byl překvapen? Zkuste prosím ještě si, Richarde, vzpomenout, jak to přicházelo najednou to poodkrývání té skryté roušky, která to skrývala. Pro mě to bylo suma toho, že jsem udělal nadkritické množství horoskopů. Do této doby mám v databázích tak na 20 000 klientů. Jo. A v té době jsem měl kolik? Tak 8 000. Jo, a dostal jsem emoční sodu, šel jsem k tomu Dragomireckému poprvé, podruhé a začal jsem jí s kamarády auditovat. Teď jsem viděl řetězce svých životů a viděl jsem, na co mě vždycky dostali. Byly to ženy, moc. Spichnul jsem, zblbnul jsem a následně byly životy, kdy jsem byl chudý, potulný astrolog, jo, prostě, kterého dusili, ženy ho nechtěli a podobně, jo, abych si to užil z druhé strany barikády. Jo, a vždycky jsem viděl, na co jsem dojel. A teď to vidím jako nesmírný dar boží, že jsem mohl do sebe nahlédnout, do těch minulých dějů, kde jsem opravdu selhal a kde je moje achillová pata a můžu na tom systematicky pracovat, aniž by k tomu průrazu nějakému zásadnímu došlo. No, to je velký dar. To a má to tak každý člověk? Nemá. Já nemyslím ten dar, no. Ale ten mechanismus se ano. Netýká vyvolených. Ne. Tento mechanismus je vlastní každému lidskému jedinci. Ale musíte odvést nadkritické množství práce. Já jsem teď nemyslel mechanismus toho poznání, ale mechanismus tohoto koloběhu. Ano, ano. Jo, to má i ten, který si to neumí. No ne, to... Ten tu šanci má každý, ale musí to předvést těm vyšším silám, že je poctivý a vytrvalý. Tak.
To není, jak říkáme, my Slezani hub na krávu jetele. Že se z všeho najednou zbavím mazácky, že si zaplatím auditora, vytuloval jsem 10 miliard, no tak dám bilion a tak mě odaudituj ty chudý auditore, nebo chudý astrologu, zbav mě toho. Není to tak. Byl jste překvapen, když jste začal nahlížet do těch minulých životů? A měl jste to, Richarde, jako obrazy nebo jako informace? Ne, u mě to, já nemám takovou fantazii, přece jenom se mi to bylo tlumočeno. U mě to, prostě jen auditor se mě zeptal, vybav si situaci, kdy jsi třeba z toho člověka potkal. A já, když jsem se uvolnil, přestal jsem to komentovat rozumem, tak najednou mě začal napadat příběh. Nejdřív rozumově, slova. No, a když mě ten auditor tím nechal projít rošisto, říkej mi, kdy to bylo, co při tom cítíš, co vnímáš, tak se na to začaly nabalovat i obrazy a pak i ty emoce spojeny s tím a pak to byl teda fičák, když se to rozvine. A to byla konkrétně jaká technika? To je ta hlubinná abreaktivní psychoterapie, kterou tu postuloval Andrej Drogomirecký. Mm-hmm. Takový český klon Scientologie, ale bez toho vydírání lidí a získávání do závislosti a podobně. To je takový férovější klon a ještě obohacený o nějaký jiný rozměr. Viděl jste tam nějaké vazby na své příbuzné? Viděl jsem své rodiče, bráchu. A můžete k tomu něco říct? Jo, viděl jsem třeba svoji máti, která i teď je nesmírně silným jedincem. A miluje vás hodně. Mám je ráda, ale je to ženská, která mi dala zabrat. No, jo, a já jí. Jo. Samozřejmě, že mě má ráda. Jo. Dneska mi jaký několikrát volá, těším se za ní, ale že v Ostravě. Tak já vás zdravím. A já moc vás zdravím a cítím vás. Jo, popravdu. Je tady. Jo. A opravdu citlivá ryba, ale z ascendentem ve štíru silná, pevná ženská, která ale byla, jak jsem zjistil, v jedné z inkarnací, arcibiskupem, který dal sodu my, jako volnomyšlenkáři, i mému otci. A teď, aby trochu napravila své hříchy, tak můj otec, kterou hodně přidusila, se stal jejím manželem a já, kterého dusila, taky jejím synem. Oba dva spurní vodnáři, kteří jí dávali zabrat a nemohla nás snadno zmáknout, abychom byli takový, jak by chtěla. Jo, takže jsme jí dráždili, ale měla nás ráda a my jí samozřejmě. Že nám dala šanci, lásku, ona by řekla, bylo vám to tehdy zapotřebí, by řekla. Asi jo. To by na to odpověděla, já ji vidím. Asi jo, no. Asi jo. Chlapci, takže až nebyli byste teďko tam, kde jste, kdybyste nezažili, co jste dostali. A já byla jenom nástroj, já byla nástroj, přeze mě to přicházelo. A vždycky jste věřila v Krista, říkala, a to byla moje síla a pevnost, říká. Jo. Jo. Vy znáte, nebo co? No, teď ona na mě mluví tamhle přes toho Krista. No, tak no. Vy byste byl ten hodný kluk, jo, já jsem byl ten zlý, ten těžko pohlepšitelný, a teď už máti, si to někdy uvidíš, no. Tak už jsem napravený a mám tě rád, už jsem, nejsem ten zlý Ryšan, který se pořád rval a soused na něho udělal dudky, když jsem mu byl jeho syny, jo, tak dneska už krmím ptáčky, dřív jsem do nich střílel, dneska pomáhám lidem, jsem máti už napravený hříšník. Jo. Jde mi to stuha, ale no, to už je lepší. No. Jíte, Richarde, krásný je, že když lidi přestanou hrát hry, no. Jak si můžou přiznat, jak jsme si podobní. Jo. A jako ono je to vlastně krásný. Když bychom se tady na té planetě Zemi nepotkali, kdybychom neměli tuto úroveň podobnosti. No já už z vás začínám mít strach. Vy nepotřebujete žádné regresní terapie, vy to rovnou cítíte a vnímáte. To je zajímavé. Mě neskutečně pomohla ayahuasca. Fakt. Já mám za sebou v Brazílii a v nějakých zemích po Evropě zhruba nějakých 150 rituálů. Hezky. A musím říct, že se to skládalo jako střípky rozbité vázy a přesně potenciál průrazu. V určitý chvíli jsem kapituloval a pochopil jsem, že duchovní svět je skutečný a že vlastně ty střípky jsou kousky uceleného, geniálního systému. Jasně. A teď mě tak napadá ještě sekundárně vzkaz těm, kteří jsou opravdu na dně, trápí se, jsou v depresích, mají špatné diagnózy, že by měli prostě udělat pokus, pokud nejsou pod vlivem nějakých prášků z regresní terapii, anebo udělat ayahuaskový rituál, nebo s bufalváriem. A nebo s Kristem.
A nebo s Kristem. Nebo s Kristem, jo, prostě. No. Opravdu uvolnili se, prostě no, aby pokusili toho ducha z toho trpícího těla se uvolnit, ale ne číše jedu ani kulka do hlavy, to neřeší trvale. Jo, ale opravdu, aby toho ducha uvolnili a vnímali ten tok boží lásky, který okolo nás plyne. Že to není samoučelné, to, co zažívá. Tok boží lásky. Máte nějakého kolegu, kterýho máte moc rád, nebo někoho, koho byste chtěl zmínit, s kým sdílíte, koho, ať už astrolog nebo jiné ne, povolání? My se s kolegy pošťuchujeme, protože to je samozřejmě lesga bída všech směrů, včetně léčitelů i astrologů, to tak je, že máme konkurenční školy, ale dá se to rozštěpit na ty dva směry. Jeden, ty, co jsou ti duchovní komunisté, ti jungiáni, prostě, kteří si myslí, že nemáme žádnou duši, že jsme tokem složek, který jde do kolektivního nevědomí, s těmi se pošťuchujeme, já jim vždycky říkám, ale milý kolego, čím to, že ty máš takový horoskop a já mám jiný horoskop, jak to vysvětlíš? A na to nemají moc odpovědí, ale tolerujeme se, je to takové přátelské pošťuchování po těch 30 letech, co jsme založili astrologickou společnost, už takové ty hrany jsou do značné míry obroušené. No, řekl bych, že to pole pro víc astrologů tu určitě je i víc názorů, takže nikdo nemá patent na pravdu a máme k sobě jakýsi taký respekt a ceníme se a třeba můžu říct si o svých kolezích, že opravdu si ctím kolegu Bohuslava nebo i ty mladé, které jsem sám vychoval. Kterýho Bohuslava? Zdeněk Bohuslav, předseda astrologické společnosti, s kterým mám školu klasické astrologie. Ale pak i mnohé studenty, prostě, které jsme vychovali, kteří jsou opravdu oduševnělí, pevní a silní, i když nemají jméno, nemají z astrologie žádné zisky, tak to poctivě dělají a snaží se opravdu dělat osvětu a lidem radit a pomáhat. Ale já jsem myslel nějakého takového, jako vy spíš říkáte, že nemáte rivala, ale já jsem myslel jako bytost blízkou, bytost srdeční. Srdeční, jako bytost myslíte to? No člověka, se kterým souzníte. Nebo jste solitér? To je opravdu těžko říct. Já ani nevím, proč je ta otázka napadla. Ne, tak to je rozumné. To je opravdu, tohle jste Igore mě nachytal na švestka. Nenachytal, ale já upřímně nad tím přemýšlím už dlouhá léta, protože já se necítím spoután tím, že bych tu měl učitele v těle. Já si myslím, že jsem samouk v téhle inkarnaci, že jsem se astrologii prakticky naučil sám, prostudoval tisíce duchovních knížek, byl schopen sám si z nich něco vystudovat, nemám ani příbuzné, duchovně ani tělesné, jo, prostě s kterými bych byl přesně stejně naladěn. Jo, ale mám tu takový, abych nekecal, prostě mám, jak mám ten den otevřených dveří, tak se s pár souputníky podobně laděními tady pravidelně scházím a ty mám opravdu rád. Našel jsem jej jako duchovní rodinu. Jo, třeba s mojí duchovní sestru Marcelu, která byla mojí sestrou minulý inkarnací a mám takovou vodnářskou rodinu. Můj duchovního dědu, babičku jsem našel. To je krásné. Jo, i příbuzné různé, s kterými i teď jsem je potkal a mám je rád. Jo, ale nejsou stejně ladění. Oni se na mě dívají jako na exota nebo že dělám věci, kterým nerozumí. Jo, takže kdybych to měl říct si, srdcem je všechny mám rád, ale duševně mi nerozumí, kdo jsem a co dělám. Takže se cítím takový mnohdy sám voják v poli. Jako takový frontman, který je v první linii, vyfasuje mikrofon a řekne, vážení přátelé, vše je jinak. A právě proto tak máte ten smysl pro humor. Protože to je geniální pojistka, aby se člověk uzemňoval, nezbláznil a zároveň si ku podivu tím humorem držel no, tu spirituální linii. Rozumíte, prostě cesta do pekel je vydlážená tím, že člověk ze sebe dělá supermana a pak střih, jak to je s těmi duchoborci a nachytají nějaké kazatele v bordelu. Tam nafilmují, jak kázali rodina nade vše a věrnost nade vše, takové ty různé kazatele v Americe nebo ty duchovní vůdce, když mají svoje žačky a jsou nachytaní v intimitě, co dělají a co jim slibují a ty různé podvůdky. Vypozoroval jsem, a že za těch 35 let jsem viděl hodně, ale hodně silných duchů, kteří čím jdou víc jako lidských duchů? Lidských duchů. Ano. Lidských duchů, myslím tím duchovních vůdců. Duchovních vůdců a vyspělých duchů. Ano. A čím se dostávají výše v tom poznání a v osobní duchovní kvalitě,
tím ty zkoušky pro ně jsou intenzivnější, ty svody. A málo kdo to ustojí. Už jsem viděl, kolik významných jogínů svedených z cesty s ženami, penězi, nebo kteří tvrdili, měli plná ústa, že jim nejdou peníze a bokem si říkali a hádali se o každou korunu a všechno možně. No. Čili, abych jmenoval toho, koho opravdu si osobně vážím, jo, to těch je zatraceně málo. Nikdy jsem nenachytal třeba na švestrách ani nepřímo, ani přímo lidi, kterých opravdu si cením a myslím si, že patří mezi duchovní elitu národu, jako je třeba z William Poltykovič, váš konkurent, kterého mám rád. Partner, jo. Skvělý chlapík, jo. Prostě ten si myslím, že nevím o něm, že by někdy selhal. Ten drží líny, není spupný, není pyšný, nenechal se zmást prostě slávou přízní mocných. To je chlap, prostě, který má sílu a zodpovědnost. Jo. A neklesnul. Mm-hmm. Ten neustále v mých očích stoupá. Mm-hmm. Jo. Ale takových je opravdu málo, kteří v vozovkách. Já nemyslím, že jsou to hříchy. Jsou to, kdy člověk akumuluje sílu a někam šplhá a pak najednou to přijde. Hele, odpočinci! A teď ty hursky, tance, zpěvy, jídlo a pití. Oni totiž ty svody zesilují jakoby úměrně. Jo. Ono se říká, že jako čím blíž jsme světlu, tím jsme jako lákavější sousto pro druhou stranu. Jo, ono to je jako cennější stáhnout, jako sestřelit jako už takového, co má nakročeno. Takový ti průměrníci se nechají koupit za pár tisíc flašků rumu a podobně. Vy jste mi zase, Richard, ještě teď vzal otázku, protože já jsem se chtěl zeptat, já to přece jenom vyslovím, jestli vás ještě přece jenom něco jako překvapuje občas. A pokud tak, co by to bylo? Mě překvapují momenty, když sám jsem se ocitl v situaci před pár lety třeba, kdy jsem najednou přišel o životní úspory, prostě a ne svoji vinou nějakou, no, a říkal jsem si, teď je čas, abych třeba využil astrologii k tomu, abych vyhrál prostě v loterii nebo něco takového, abych prostě si vypočítal ty výhry. No. A jdu a přesně jsem si na okamžik vypočítal, kdy třeba z Jupiter mi jde v harmonické vazbě na vládce finančního domu, jo, abych vsadil a dal náhodný tip, že vyhraju. A kráčím a k té sasce, že bych tam vsadil. A když jdu okolo školy, tak vidím dva školáky, kteří tam tak v klidu stáli. A když jsem byl vedle nich, tak jeden říká tomu druhému takovým nezvykle vážným hlasem, máš to zapotřebí? To je geniální. Já jsem úplně stohnul. Já jsem byl zmrzlý, prostě úplně zmražený. Učitelé komunikace s anděli uvádějí tohle jako naprosto běžný způsob komunikace andělů. No. Že přesně vloží tu větu chodci vedle vás, nebo člověku telefonujícímu vedle vás, nebo do nápisu na obchodě. No. Je neuvěřitelný. Jo. A vy jste to přesně takhle chytil. Jo, chytil jste to koupil. Prostě koupil jsem to. A jak jste zareagoval? Zmrazilo. Nic, říkal jsem si, no je to humor, ale když už jsem byl tak rozběhlý, tak jsem tam šel a vsadil jsem a nic jsem nevyhrál. No. A dospěl jsem k názoru potom, když jsem se do hloubky nad tím zamyslel, že i ta výhra není náhoda. Že jsou jenom dvě varianty, když člověk vyhraje. No, první, buď opravdu byl slušný chlap v minulosti nebo ženská, makal a nekonzumoval, šetřil a pak to dal třeba na nějaké sirotky a do nemocnice a neskonzumoval to. A pak se narodí. Zkouška. A tak, a druhá je to zkouška. A nebo je to zkouška. No tak to už jsme narodili na podobnou notu. A nebo je to zkouška, když si řeknu, ty pacholku, ukáž, co v tobě je, tu máš 100 milionů a zadlužíš se na věky. A nebo s tím něco konstruktivního dokážeš. Tady to máš, ukaž, co v tobě je. Richarde, milujete život? To je otázka dobrá. Zatím odpovím oklikou. Wow. Seděli jsme tu tři, ale opravdu vyspělí jedinci. Senior, jo, starší vodnář pražský. Jeden toho považuji za jednoho z nejvyspělejších duší, které znám. Ten je mu přes 40 a ten v celé inkarnaci nikdy nekrad, nelhal, nepodváděl, nesouložil, nemluvil zprostě, nejed maso, nikdy nic nikomu neudělal, ani výrazem, ničím.
A pak já, hříšník, mírně napravený. A jak jsme se tak bavili jako my tři teď tady, a teď jsem položil já jim otázku, která mi vrtá hlavě. Kdybych byl kouzelný dědeček a vzal jsem svoji čarodějnickou hůlku, kterou tu mám jako rekvizitu, jo, a teď si představte, chlapi, že když udělám tenhle pohyb, tak už se tu nikdy neinkarnujete. Nikdy tu nebudete, nikdy vás už žádné nemoci nedostanou, ani emoce, prostě už nikdy tu nebudete. Jo. Ale musí to být teď, rozhodněte se. Jo. Ten starší vodnář, to byl zapor, ten říkal, já bych šel. A teď jsem zahrál toho advokáta ďávola, já mu říkám, hele, protože jsem věděl, že mám miluje hudbu a tak. Mu říkám, hele, tu už bys neslyšel třeba z Mozarta, teď bys neslyšel tuhle Beethovenovou sonátu, fakt bys šel? A tak jsem ho zvyklal ještě. A ještě tak trošku jsem ho zvyklal, jo. Říkal, no já bych si to ještě musel rozmyslet. Teď jsem udělal na toho druhého, na toho kamaráda mladého, jo. A ten bez jakéhokoliv váhání říkal, jo, v tu vteřinu jdu, už nikdy nic. Jo. A teď jsem zeptal, a co ty? No. Na mě. Nečekaně. Nečekaně. A co ty? No. Šel bys, jo. A tak jsem taky vytuch. A rychle jsem to zbilancoval. Jo. A teď jsem napjatý. Neodvažuju se. A řekl jsem, že ještě ne, že jsem ještě potřebuji něco vyčistit. Jo. Prostě, že ještě. Že pořád, to bylo v době, kdy ještě jsem se neměl nějak rád, ještě jsem cítil nějaké tího v uvozovkách hříchu a selání, které ještě bych měl napravit. A že teď, když jsem rozjetý a můžu radit lidem a mám sílu a zkušenosti, teď z rozdělané práce prostě nebudu odcházet, jak jsem řekl, ne. To je zajímavý teďko. Já vám mám teďko říct, že to děláte souběžně v několika životech. To tady běží v několika multisvětech, jedete teďko. Nevím, jak určitě, když jsem se viděl v těch inkarnacích. Teď jste se tady tady došlo k multiplicitnímu. Nevím, já jsem viděl, to nevím, to je pro mě hypotéza, kterou mám zatím v karanténě, ten multivesmír. Já tomu rozumím, ale já mám, takže zase jenom dovolím si vyjádřit podporu. Pracujete souběžně ve více vesmírech. Všichni. Ale teď je to ta informace jakoby pro vás. Já si někdy, Igore, myslím, že ten boj je ztracen, když prostě přijdu tady prostě před ty lidi. Jo, on je ztracen. A myslím boj ale v tom, to si nemůžeme, to v tom je to smyslu, že to materialismus a ta samsara vítězí nad těma dušema a že ty temné síly v úzovkách je zotročují a ti lidé od rána do večera pracují v práci, které nebaví, vyfasují ten potištěný papír, ty prachy, kupují si krámy, které nepotřebují. Jo, a pak nadávají na politiky a někde popije lihové nápoje a žijou pořád v tom koloběhu zotročení. Tak někdy mám pocit, že ten boj je ztracen, že ta samsára, ty temné síly vítězí. Ale pak se objeví mladí lidé, kteří sledují ta videa v Goši, prostě Cestách k sobě, nebo můj na mém kanálu na YouTube a přijdou mladí lidi, 17, 18 let a řeknou, že pro ně jsem světlem, že jsem jim popovídal o těch vztazích a o podstatě času a nebo o hranici determinace a svobodné vůle a že o tom diskutují v těch školních třídách, jo, a že ty názory prostě se šíří, že o tom přemýšlí, berou ideu astrologie vážně, tak mi to zahřeje na duši a říkám si ne, tak můj život má smysl. Je to dobrý. Půjdu dál do toho. Jo, takže tohle, co děláme, Igore, já si myslím, že jsme na té správné straně barikády, že sloužíme jako protiváha těm pokušitelům a těm temným silám, které oživují to nižší v těch duších. Já jsem teď poněkud překvapivě možná řekl, že to nemá smysl. Měl jsem tím na mysli, že tak jako pátá třída zůstane pátou třídou a ti páťáci pouze procházejí, tak i země pravděpodobně ještě velmi dlouho bude-li zachována, zůstane třídou, školou tohoto typu. Proto můžeme z nevědomosti někdy říkat, teď se to pořád nemění, teď my lidi opakujeme pořád stejné chyby. Lidstvo jako takový ano, protože to je tahle úroveň lekcí. Ale duše procházej a choděj dál. Já osobně jsem dospěl k názoru tomu, že jsme tu taková nádražní směska různých duší, jo, kdy tu vstupují v vozovkách zvířecí duše, které jdou tou krajinou jako smečka vlků, co není přišroubované, ukradou, vrhnou se, vykonají sexuální dílo, když jsou na jedení,
jo, a pak putují a nectí žádné zákony ani vlastnictví a jsou takový napolo zvířecí, kteří se teprve socializují. No a pak je v té Gaussově křivce prostě ta většina těch normálních, kteří jsou chvilku lepší, chvilku horší a přiklání se chvíli tam, chvíli onam, podle toho, jak jim je. A potom z toho vychází na konci ti mudrci, kteří jsou už poučení, tak. Už ta samsara na ně nemá páky, aby je vystrašila ani zotročila touhou. Tak. No a vystupují. A jdou dál. A jdou dál. A jdou dál. Čili je to opravdu takový, bych řekl, vesmírná škola, kde ty vyspělejší duše odchází. Ale ještě to je složitější v tom, a to se mi líbí, protože jsem sledoval a sleduji vaši televizi Goša TV, kde je mnoho podnětných videí. Děkuji, a jeden se mi moc líbil. Děkuji, vážím si toho. Moc se mi líbil třeba ten váš příspěvek o té komunikaci s těma mimozemskýma civilizacema, kde jsou ty duše. Teďko ten úplně poslední? Ten jsem ještě neviděl úplně. Ještě ten ještě starší. Mm-hmm. Jo, když jste po tom rituálu hovořil s těma entitama. Ten večer. Jak jste hovořil, to bylo zvláštní. Jak jste hovořil s těma entitama. My se to totiž přihodilo taky jednou, mm-hmm. výjimečně bez rituálu. Mm-hmm. No a teď, když jsem auditoval taky ty lidi a byl jsem na těch 10 týdnech regresních terapií, tak najednou jsem zjistil, že ty duše, které jsem auditoval, začaly mluvit úplně o jiných civilizacích. Tak jsem zjistil, že tu chodí ty duše těch poutníků různých, kteří přichází odinut. Jo. A i tady na tom astrologickém gauči pár v úzovkách těch mimozemských sedělo a poznám je tím, že se jim podívám do očí a cítím něco jiného než z téhle planety. A pak, když mluvím s nimi o jejich vztazích, no tak oni nereagují na standardní lidskou sexualitu. Zajímavé. U nás samozřejmě, když nás, co už jsme tu byli víckrát a byli v mužských tělech, no tak vidíme to ženské tělo a nějak na to reagujeme. Ale oni ne. Oni, je to asi tak vzrušuje ten pohled na třeba zlíbající se, objímající se lidskou dvojici, jako my, když se díváme na psa s venkou. Jak nás to nezneklidňuje. Jo? Takže oni tu jsou opravdu jako pozorovatelé, pohybují si to, pozorují, co bez těch standardních emocí, nesou vtažení sexualitou do hry. No, jsou tu, nemají žádný sex, žádné vztahy, ale snaží se pomáhat, většinou jsou to nějací vědci, lékaři, jo, kteří tu se pohybují mezi námi, ale nežijí zajímavý. Normálním životem. Zajímavý. No. Hmm. Moc jich není, aspoň já jsem jich viděl pár, ale pár jsem jich viděl. To je zajímavý. Jo. A při těch regresích se to taky ukázalo, kdy můžete prozkoumat, ptát se, jak tam žijí na té planetě, co tam zažívali a srovnávat to s tím tady u nás. Jo. Já jsem jednou měl takové jakoby věm, informaci, že to, jak přicházejí z těch různých vesmírných oblastí a z těch různých civilizací, že klíčem je krevní skupina, což jsem nikdy nikde nečetl, ale že vlastně to základní rozřazení odchodilo, teď si vymyslím, z Orionu nebo z Plejád, takže to údajně, bylo mi to řečeno, jakoby... Zajímavý, to, že, to, že to, že to je rozřazeno, podle, jo, že tomu odpovídají krevní skupiny. Hm. No, musím konstatovat, Richarde, že si znovu uvědomuju, jak milé a podnětné povídání energii nebere, ale dodává, jo. Protože já se cítím teď mnohem energeticky na tom lépe, než když jsem dojel, protože jsem jel dlouhou trasu autem, jo. Tak je mi obrovskou radostí. Jo, já jsem taky rád. Já jsem vždycky, tady Klára se mě zeptala, s kým bych chtěl, kdo je v těle, tady mluvit. Jo. Já jsem se zamyslel, jo, a jediný, snad kromě Williama, ale s tím jsem párkrát mluvil osobně, prostě jsem chtěl mluvit s vámi. Protože když jsem viděl ta videa a díval jsem se do těch očí, tak jsem si říkal, ten chlap zmoudřel, prošel podobným vývojem, prostě jako já, a má vědomosti z určitých směrů, které já nemám, a to věřím, až vypnem tu kameru, tak budu moct se zeptat, jo, tak o tom popovídáme. Protože si myslím, a to je samozřejmě ta tradiční ješitnost určitá, že už jsem starší a prostudoval jsem toho a viděl hodně, že málo co už mě překvapí, málo co prostě mě tu dostane, ale právě ty zážitky, které nemám, spojené s tou ayahuaskou a kontaktem s nějakýma jinýma entitama, které mi zatím nebyly dopřány, to bych rád s někým, kdo má všech pět pohromadě, rád bych na to téma s ním popovídal. A teď udělám kouzlo, teď jsem vypnul kameru. Jo. A ta, když se chcete zeptat,
Jo. No, já jsem dospěl k názoru, když jsem přemýšlel o tom, co bych chtěl zažít, tak bych chtěl zažít řízené vymístění prostě duše z těla, ale ne za tu cenu, protože mám kamaráda, kterého určitě jaký znáte, který vlastně nás dva tenkrát dal dohromady v té Vlašimské hvězdárně, ano, ano. Jirku Kuchaře, ano. S kterým jsem párkrát diskutoval na toto téma a mluvil jsem i s lidmi, kteří to absolvovali, ale mi se nelíbilo to u té ayahuasky to, že potom jsou ty nepříjemné stavy, kdy člověk prostě blije, vychází prostě z něho různé věci. Já jsem si vždycky představoval něco elegantnějšího, jo, než je tohle, třeba z DMT nebo LSD, jo, spíš než tu ayahuasku. Nevím. Já na to můžu říct jenom tolik, že z osobní zkušenosti vím, že ta věc má vlastní inteligenci, má vlastní informační pole a ona si, ač to zní neuvěřitelně, jakoby přitáhne ty lidi. Třeba konkrétně u té ayahuasky, zejména v tom směru Santo Daimí, kde jsem byl já, se říká, že se takzvaně nezve, že se o to lze jenom požádat. A pak tedy, když někdo takzvaně požádá, tak buď mu je nebo není vyhověno a je přizván. Jo. Protože vlastně už tam jako a priori vzniká jakoby kontakt s tou inteligencí. Přece jenom jsem člověk západu, vy jste sám to mi to tak hezky řekl, to je čitelný i v tom horoskopu mým, že tam mám to myšlenkové uchopování, je pro mě šílený přiznat, že v nějakém lektvaru, který se někde vaří prostě z jedné rozdrcené liány a z lístků jednoho keře, je bytost, je inteligence. Ono se to opravdu vzpouzí jakoby tomu myšlení západního světa, ale je to tak. A navíc ještě, ta inteligence je naprosto superiorní. Ona má prostě absolutně dominantní sílu. Vy jste řekl ředitelné, no ta strašná poenta téhle věci je, že ono to funguje, když to člověk opravdu pustí a dá důvěru té látce. A může to někdy být hodně silný, protože se tam chodí jakoby na pomezí života a smrti, ty hypotetického. Jo, takže zažívají se tam podobné pocity, chodí se pro informace jako až za hranici někdy, nebo kolem té hranice. Jo, jako když babička za totáče chodila na houby ještě za vosnáč, tak prostě, ale existuje evidentně, je tohle připraveno dopředu, když se s tím má setkat, setká se. Mě to nesmírně pomohlo, protože já jsem ty 90. leta měl buddhismus, nádech, výdech, chřípí nosu a tou vypasánou jsem to odhadl asi tak na 1000 let, jo, a prosičáka mého typu kolejnicí do hlavy a to mi udělala ta ája. Ale dneska já už to jako v podstatě nepoužívám, ani dokonce svým způsobem nechci, i když se mi potom zároveň strašně stejská. Ale už prostě jsem konečně dospěl k tomu, konečně to žít tady, vlastně i v tomhle rozhovoru, i v našem setkání, to jakoby žít. Takže mělo-li by to jako přejít k nějakému uvozovky doporučení nebo sdílení zkušenosti, sám posuďte, jak velká je vaše touha. Jestli je to jenom jako rozum, to bych chtěl zkusit, možná to není moc. Ale jestli je tam obrovský volání srdce a jako dát tomu tu výzvu, možná bych chtěl zkusit se takhle dotknout, jakoby tý, protože tam je opravdu i síla stvořitele, tam je všech, nebo může tam být, to je taky dobré říci. Já jsem slyšel i některé lidi, kteří to měli děsivé, jo, prostě může to být děsivý. Výsledky byly hrozné, kdy ano. To poškodilo. Spíš, než by jim to pomohlo, ale já z toho nemám jako z principu strach. Ano. Já si myslím, že mám relativně vyčištěnou karmu, vyčištěnou duši, že ze sebe nic moc nedělám. Prostě jaký jsem, takový jsem, tady mě máš a jo. No, jenom prostě bych chtěl, aby to bylo lehké, abych ten duch vyklouznul prostě a mohl jsem se tím vesmírem brousit. Nelze to režírovat. A pod svojí režii. Richarde, vy to režírujete pouze dosavadním způsobem života, ale ne záměrem. Jo. Kdo žije dobře, je relativně vyčištěný, víceméně se mu tohle může stát. Jo. Jo. Ale zase, i kdyby bylo člověku takzvaně těžko, tak stejně vlastně akorát to otevře karmicky něco, kam byste jinak ještě třeba nedosáhl. A i tím, že jste šel na tenhle rituál, jste projevil odvahu to odzátkovat. Konkrétně u vás já nemám obavu nějakého
prostě vy máte tak velkou průpravu, ale na míst, že by se tam děli nějaký úplně, ale je to vždy jinak, než si člověk představuje. Mně by se ještě líbilo víc to Santo Daime, no ne, než ty klasické peruánské v Pucallpě dělané. Santo Daime je církev, to je křesťanství, je to Kristus, je to otčenáš. To by se mi líbilo. Je to prostě, já, to jestli vlastně jsem o tom přemýšlel, tak bych šel, prostě jel do té Brazílie na to Santo Daime spíš, než svěřit se těm peruánským šamanům. Tak ono se to teď děje už i různě po Evropě, ale já se zeptám teď na jednu věc. Tato pasáž, jak jsem prvé řekl, vystřiženo. Čistě teoreticky, by tam podle vás mohla zůstat v tom záznamu, nebo byste raději chtěl, aby byla mimo to video? Tak klidně to může být, nic ale má slušno, je moje povinnost se zeptat. Klidně to tam může být. Jako to, jestli já cítím nějakou slabinu, tak je to v tom, že zatím jsem žil rozumově, došel jsem nějaké k hranici poznání tady na Zemi, matematika, fyzika, chemie, jsem pořád v obrazu, sleduju Discovery Science, vědu jsem neopustil, neustále v té materialistické vědě se snažím zorientovat. Ale když vy víte o Amáneovi, když ho tady máte, obrovská namodralá postava. Teď tady je Amadeus. Je to Amadeus, ale pořád jsem se ještě nepustil prostě toho vědeckého a logického zkoumání toho světa, ale zároveň si myslím, že i v tom duchovnu je dobré nezapomenout na zdravý rozum a třídit prostě to, co je nějaký výmysl, fantazie a to, co je reprodukovatelné, kde člověk se může znovu k tomu vracet. Jo, proto jsem k tomu ještě nepřikročil, protože rád to řídím, rád to zkoumám, ale tady mi to připadá asi tak, jako když člověk sedí v letadle a teď si to letadlo rozjede po té runway a najednou člověk se musí poddat. Teď už to není v mých rukách, nemůžu vyskočit. Je to konečná, jo, prostě. Buď to zvládnu, anebo prostě padnu a je finito. Napadla mě věc v rámci našeho smyslu pro humor. Já vám to oplatím, tady to je do vašej prý, mám kouzelnou hůlku. A kdybyste teď, ale teď, měl říct, chci nebo nechci, co byste řekl? Kdybych měl tu moc, teoreticky. No, chci. Tak co řešíte? No. Tak je to všechno vyřešený. Já jsem tady kvůli vám, o mě teď tady nejde, ale někdy přece jenom neodolám. A potřebuji ještě říct, tam v tom pralese jeden z těch věmů byl, že na každou otázku, kterou klademe a kde se takzvaně radíme nebo vyslovujeme nahlas, tak ve skutečnosti máme uvnitř odpověď. A že vždycky jde jenom o sílu, odvahu, kolik dokážeme sejít dovnitř, třeba až na dno svého srdce, tím džberem třeba opravdu až cinknout jako o dno pomyslného sklepa, sebe sama víme. Takže vy to taky víte. Vy to víte. Asi jo. Já si myslím, že ta regrese člověku taky umožní prostě mnohem nahlédnout do své duše a vyčistit to. A mi se právě líbí, že to je dost řízené. Jo, ale já mám strach se něčemu podat. A teď vlastně jsem na téma odpověď. Teď jsem vlastně zjistil, kde je moje slabina. Že mám strach se odevzdát a podat. Ale to máme zase podobný. No. Já jsem si to pořád, já jsem třeba nikdy u toho nevomdlel. Vždycky jsem si to jako, ale ono je to vlastně možná škoda, protože s některýma to šle, ne? A to ještě vám říkám ty lepší věci. Dějou se tam fakt silný věci. No já jsem, nejsem amatér, já jsem si to proskoumal a ptal jsem se mnoha lidí. A úplně už bych teda si dovolil jako nedoporučit Buffo Alvarius. To je zase ještě jiný level. No ale mi připadá, že to DMT, že to je takové rychlejší, že člověk vystoupí řízeně na 15, 20, 30 minut a vrátí se a je znovu Igorem Chaunem a Richardem Stříbrným. Jo. Prostě. Jestli chcete, tadyhle teď pojede parní vůz, takovej ten velký s tím velkým tím, tak si tam lehněte, ono vás to přejede a asi za 15 minut možná budete zase Richard. Takhle tento obraz bych... Opravdu? No, já jsem to zašel, já jsem tím prošel a nemám vůbec jako už odvahu to někomu doporučit. Myslel jsem si, že Santo Daime je jako nejvíc, ale tohle je zase ještě jiný level. Co u Santo Daime trvá 20 minut ten náběh, tak tady je náběh 2 vteřiny. Tak představte si, že během 2 vteřin se na vás vylijou všechny oceány
světa, vesmíru a drtí vás to na padrť a vy si říkáte, tohle nemůžu vydržet. Ale upozorňuji zase, já mluvím o subjektivním zážitku Igora. Silný je to pro každého, jsou lidi, kteří říkají, že to pro ně mělo obrovský transformativní zážitek, ale já bych, já bych jako konzervativní člověk volil Santorini a Ayahuasku, jo. A ty možnosti prostě po světě dneska jsou. I v Holandsku už je to prostě tak věřím, legální že a tak dále. Později dospěju, no, jsou lidi, kteří opravdu i na základě mých videí si tu cestu k tomu našli. Ale tady je třeba říct jednu velice důležitou věc. Někdo to prostě nemusí poznat. To není tak, jako se říká, co by bylo, kdyby všichni lidi na světě byli policajti. No to je jednoduchá, to je jedno, že oni nikdy nebudou. Jo? A stejně tak prostě, stejně nemůžou všichni lidi pít ayahuasku. No to je jasný, a všichni můžou být astrologové, nemůžou dělat regrese. To mi je jasný. Ale vy děláte prostě v obrovskou, úžasnou práci a jdete si na to přesně jakoby tím, tou kombinací nástrojů, kterou vy máte. No podle svých sil mám samozřejmě své limity, částečně znám ty limity a jedna z nich je opravdu, teď jsme na to narazili, teď mi to fakt došlo, že to, z čeho mám strach, se odevzdat a poddat. Že jsem pořád ještě ten spurný duch, který nechce se poddat. Nechce žádné guruji, nechce před nikým se sklánět. Jo. Ještě možná tam je fakt nějaká, pořád nějaká pícha ve mně. Nebo Richarde, co, nevím. Vy jste, vaše krása spočívá ve vaší upřímnosti. Tohle je velká síla, tohle to říct ve věku prostě 60 let. Tohle je totiž mladost. Tohle je, ne, to je věčná nebo ještě dlouhotrvající nedokončenost, která není tíhou, ale která je naším bohatstvím. Jo, tak já si nic nenalávám a dívám se pravdě do očí, proto pořád ještě vidím jasně. Nepotřebuji očaři. Takže, tak co s tím lidským životem na závěr? No s tím lidským životem, já to řeknu takhle, Igore, ano. Dali mi Bůh zdraví, nebudu odsud odcházet, budu dál sloužit lidu. Prostě chci žít a chci pomáhat lidem. Já jsem na to konto taky udělal konec konců takovou inkarnaci, když jsem vešel do nového života, reinkarnace zaživa, když jsem byl v takovém bodě zlomu, když jsem sám pro sebe vymyslel název Živola. Živá to je, jak jste přišel o ty úspory? A to ještě předtím. Aha. To ještě jsem je měl, to jsem měl tučné peníze, prostě nic mě nebolelo, nic netrápilo, měl jsem pocit všechno zvládnuté a říkal jsem si Živola, živá mrtvola. Takový říkal jsem si, je to nirvána, není, co to je, nemám strachy, úzkosti ani touhy. No a tak jsem si říkal, je dobré udělat pouť okolo Kailásu v západním Tibetu, tak jsem tam vyrukoval a s kamarády jsme udělali pouť okolo Kailásu v západním Tibetu a tam je takový reinkarnační kámen plusmiku Dolmala 5660 metrů vysoko, kde se člověk plahočí s tím hřmotným tělem lape po dechu a teď se plazí k tomu reinkarnačnímu kameni, tam odhodí něco starého, ustřihne si vlasy nebo kus hadru, něco tam odhodí a pak je prudký sestup dolů, kde je víc kyslíku, kde se to už dá líp vegetovat. Jo. Tak jsme tam šli a já jsem si přesně zaznamenal, v kolik hodin a minut tam sestupu do té nové inkarnace, jestli začne platit nový horoskop nebo ne, a vstupujete do nového života. A pořád jsem si říkal, řekni mi, Bože, prostě co mám dělat, čím mám ty zbývající cykly času naplnit. A opravdu nic jiného mě nenapadlo, než sloužit lidu, než opravdu poctivě pracovat, makat, být nástrojem prostě vyšších sil, nic mě nenapadlo. Tak, já teďko se k vám takhle, Richarde, jenom jakoby symbolicky předsuknu a řeknu jednu věc. Přátelé milí, podívejte se, jakou obrovskou pokoru projevuje tento nesmírně moudrý a z hlediska běžného chápání velmi úspěšný člověk. Vezměme si, přátelé, z toho příklad, že světský úspěch, materiální úspěch není nic, když schoříme zevnitř, když vyhoříme, když nedokážeme využít touhu po věčném zvonu v našem srdci, který nás volá k Bohu. To je to, proč jako lidské bytosti nejsme opravdu osvícení. Pořád máme v sobě kousek nedostatečnosti, nedodělanosti.
a já ti chci, Richard, já vám, no, dál, tak... Můžeme si tykat, víš co, protože to je jasný, Richard, to jsme souputníci, jsme na jedné lodi. Richarde, jasný. Tohle to byla velká ukázka lidský pokory a já ti děkuju i za tuhle tu další část, kdy jsi nedělal velkýho mága, kdy jsi prostě dokázal promluvit jako úplně obyčejný prostý člověk a to je ta naděje. To musí být ta naděje. Tohle je to vzdělení pro toho, kdo teď trpí a tápe. Je to tak, milí diváci, můžete opravdu z těch ostravských Hradčan, z té ocelového města se dostat pražským Hradčanům a radit lidem, nebo se tam můžete vrátit. Tak. Je to nakonec úplně jedno, kde jsme, všude je krajina boží. Tak já pro dnešek díky a my bychom moc rádi zase někdy přišli, třeba budou i nějaké reakce jakoby od lidí. Jasně. A můžeme to, a můžeme nějak prostě... Je ještě něco, hele, energie, jak fungují, podívej se, Kláro, já jsem ho šimral a teď, jak jsem odešel, jo, tak vlastně já jsem se odtrhl se to moje magnetické pole a v tu chvíli vlastně tam dojde jakoby k tomu pocitu něčeho chyb... No, mě to moc baví a to mi ukázala ayahuasca. Jo. Já bych si toho jinak nevšim. Je ještě něco, co by ještě... To jsi teď trochu dojatej. Ne, jsem dojatej, protože je to fakt, že mi intuice řekla, že bych měl tě poznat blíže. Prostě já jsem opravdu spurný duch, který se nerad někomu podává, nebo upřímně mluvím skoro s každým s lidma tady, s kterými hovořím jako s klienty. A nehraju si na nic, co neumím. Ale opravdu cítím teď takovou nějakou spjatost z osudu, protože jsem se díval na toho tvého otce Františka, jaký to byl pěkný číman, jo, prostě, tak jsem si uvědomil, že mám podobné otce. Četl jsem si, protože vyskočilo, když jsem hledal toho otce, jak si makal někde na Kladně jako horník, já jsem makal tam někde v ocelárnách, jo, s cikánama na kolích jsem kopal, jo, tam, aby si viděl na pár bonů, na kaloty. Já jsem fáral s muklama v červených přilbách, na křižáku, hajcman. No, tak... Tý naší spurní, já cítím sílu tvého ducha, prostě. Oba dva jsme potřebovali takovýhle otce a takovou sodu a takovýhle život, jo, prostě. Ale teď jsme napravení. No. Prostě. Do značné míry. Ty máš kousíček násku. Ale dej pokoj, tak jsem to taky o 8 cyklů dřív nebo kolik, ty jsi 63. a jsem 56. to bylo to 7. No. Richarde, ještě jednou moc děkuju za dnešek, hodně velká síla a já jsem taky intuitivně okamžitě říkal ano, díval jsem se na tvoje vystoupení některý s Alžbětou Šorfovou a prostě těšil jsem se, ale nevěděl jsem do čeho jdu. No. Tak o to jsem radši, jak to proběhlo. Jo, já jsem taky rád, Igore, jestli chceš, prostě a teď to nemyslím, že ti to nutím. Ano. Když jsi vydržel ayahuasku, chceš si dát nějakou skleničku, protože já dneska mám oslavu 60 a zítra taky oslavu 60. Jak jsi to říkal o těch našeptáváních, těch, jak jsi to říkal, že hrajou na ty naše slasti, jasně, bratře? Slastné engramy. No, hrajou. Víš, já jsem se stal otažitějším, protože mám stejnou slabinu jako ty pro hezké ženy. Jo, já jsem se tu zamíně zabarikádoval, aby na mě nemohli. A tam ještě vedle tebe Garuda, ten jak tu krasavici prostě drtí prostě tím. Jo. A když tu sedí opravdu... To žena, je on, to je... To je on, to je Garuda, podívej se, jak drtí. To je ze Sibiře doputoval, je to teda tibetská socha. Ano, ano, ano. Ale od Bajkalu ze Sibiře jsem tady ošlehanou větry sibířskými doputovala tady. A když mě nějaká žena zneklidňuje opravdu, a že některé to ženy umí, tak se dívám radši při tom výkladu na něj. Jo, abych se nedíval na něj, aby mě nerestimulovalo meslasné engramy. Já to už to nahráváš. Já to nevypnul. Já jsem, když mi bylo nějakých 26, tak jsem si vyzvětšoval na zeď a zapaspartoval Budhův citát. I pravil tatagáta mnichům. No. Vidíš-li mladou ženu a spočine na ní tvůj zrak s potěchou, představ si, že je to tvá dcera. Vidíš-li ženu ve středním věku a spočineš-li s potěchou, představ si, že je to tvá sestra. A vidíš-li starší ženu, představ si, že je to tvá matka. A tak
utišíš v sobě to, oheň touhy vznešený mnichu, pravil tata Gáta. Tak to je dobrý. Já jsem si tohle jenom takhle vyzvětšoval. Ještě jsem si opálil zapalovačem konce, aby to vypadalo autenticky. Jakože to je z Budhovy doby a plásnul jsem to na zeď. Jo. A nic. No samozřejmě, že nic, protože ty engramy v tobě jsou, rozumíš, kdybych teď ti odebral část tvojí moudrosti, no, vrátil tě o 10, 15, 20 let zpět a strčil ti ženy, které ti nasekaly vlastně engramy před oči, tak se budeš na ně vrhat a budeš zase to telesající na krávě. A teď já i teď bych. No to je jasný. Já mám pořád s tím co dělat, ale je to ještě o kousek složitější. Já jsem v deníku napsal, že jsem trpěl takzvaným sebepotvrzením šukem. Já měl takzvanou neurotickou šukavou neurózu. Já vlastně, když jsem jako nezbalil, ale opravdu ještě na škole a v této době, já měl pocit, že nejsem. Jo. Tak to nekopuluju, tedy nejsem. No, to teda dneska by ti řekli, že by se měl léčit závislostí na sexu. Kopulo ergo sum. No ne, no tak je tam vývoj. Je tam vývoj, vždyť výsledkem toho vývoje je snad pro Bůh, milí diváci, i tenhle výsledek. I tohle naše setkání. Já chci ještě moc poděkovat Kláře, která se už jako tak říkajíc na duchovní scéně pohybuje dlouho, zná velké množství zajímavých lidí a máš velký podíl tady na tomhle našem setkání. Jo? Tak děkuju. Já taky děkuju. A hlavně velmi bych byl rád, abychom nějak pokračovali, ať tak. Už my spolu, nebo že vymyslíme nějaké další věci. Určitě něco vymyslíme. Myslím si, že oba dva se máme od sebe ještě co učit, protože každý jsme šli mírně jiným směrem, i když dospíváme v té podstatě naprosté shodě, ale přesto každý má na sebou trošku jiné zkušenosti, jiné experimenty. Takže se můžeme vzájemně obohacovat. Tak jsem rád, opravdu, že teď jsme si mohli jako chlap s chlapem být před kamerou. Ty jsi to řekl moc hezky, jako chlap s chlapem. No. Být za přítomnosti ženy. Tak Klára se nepočítá, to je duchovní, už tak. To je už taková dolba. To je duchovní skafandr. Řečeno tvým. To je už taková víla. Tož tak, bratře. Tak jo. Děkuju. Ať žije život. Jo. Ať žije život. Děkujeme Pánu Bohu. Wow, díky za tyhle chvíle. Wow. Čekaj. Jo. Tak, jestli chceš, tak tě někdy vezmu na střechu, aby jsi viděl můj chci. Chceš? Tak pojď se teď do podkroví podívat, aby jsi viděl další díl Hvězdopravcova doupěte, kde mám létající koberce, peršany. Jeden vzácný reinkarnační peršan. Jdeme se podívat. Wow! Tady se podívej na nadhled. No jo. To snad není pravda. No to je hustý. Jak se nám to vyčasilo? Krásně. No. Tamhle je napsáno, tamhle je vlejka. Tak který je napsáno pravda vítězí. Je to tak, že jo? Jo. Ach jo. To je taková krása tady. A kdo to tam je? Tamhle ve taky vlajky. Nějaká andělská bytost. Že? To je tak nádherný tady. Tak jo.